Kde Dobrý den, dámy a pánové, zdravím vás a vítám vás na dnešním streamu, na kterém se stane jedna podstatná věc, a to je to, že zjistíme, kdo bude naším prezidentem, dámy a pánové, na dalších 5 let, prosím vás. A jsou to jedny z nejdůležitějších a největších voleb, které jsme kdy měli možnost tady sledovat. Já mám nervy jako... Já nesmím mluvit prostě, ty vole. Ale prostě mám nervy jako prase, dámy a pánové, protože... To, jak to dopadne, je, jako někteří lidé říkají, že to není důležitý, ale jak podle mě je to důležitý úplně totálně, protože prostě prezident je jaksi člověk, který tady má obrovský kulturní vliv na to, jak tady jako se na sebe koukáme, jak se máme a nemáme rádi a tak dále. Jenom si vemte, co všechno v této zemi dokázal Miloš Zeman za těch svých 10 let jako nastavit za různý morální a kulturní pravidla. A prostě je to důležitý. Je to důležitý. Záleží, bude hodně záležet na tom, jak se bude v této zemi žít. A to, dámy a pánové, dneska zjistíme. A zjistíme to vlastně velice rychle, protože to sčítání letos, nebo respektive to sčítání druhého kola prezidentských voleb, je neuvěřitelně rychlé, dámy a pánové. Je to fofr, podle informací, které mám, tak kolem 3/4 na 4 by mělo být sečteno skoro, nevím jestli 100%, on tam možná asi nějaký lempl. A tím bude, to bude zdržovat a možná někdo někde v nějaký volební komisi tak prostě to zdrží a možná to nebude 100%, ale kolem 3/4 na 4 bychom měli mít jakože už oficiálně jasno. Jenomže my žijeme v roce 2022 a máme neuronové sítě, které dokáží předpovídat výsledek voleb rychlejc, než jako bude ten finální součet. Co s tím chci říct je to, že přibližně za 15 minut od teď budeme vědět velice přesný odhad toho, kdo vyhrál nebo nevyhrál tyhle prezidentské volby. Takže já tady mám, dámy a pánové, zapnutou českou televizi 24. Já vám ji zapnu taky, abyste na to mohli čumět se mnou. A dáme si to tady živě, aby jsme viděli prostě, co se děje. A hned poté, zase tady výsledky, je tam nový. A hned poté si uděláme rychlý odhad, protože chci se zkusit odhadnout, jak ty volby dopadnou. My jsme tady dělali odhad vlastně prvních, my jsme tady dělali odhad výsledku prvního kola. Vidíte, že jsem se moc netrefil, jakože nakonec jsem se netrefil vůbec v ničem. Byl jsem úplně mimo, když na to tak koukám. A takže možná podobný odhad si můžeme udělat i dneska. Takže to je první věc, co uděláme. Potom si dáme rychlé výsledky umělé inteligence, respektive neuronové sítě, která predikuje a bude predikovat výsledek voleb, je to fakt fofr. Mám tady potom dva hosty, kterým budem telefonovat, dámy a pánové, a můžu prozradit, že jeden z nich nekouká na porno, to asi můžu říct, a takže to nebude Marek Hilšer, evidentně. A, no a pak budeme čumět a budeme čítat a pak to budeme rozebírat a potom, když tak budeme jako smutní a nebo budeme veselí. Asi je dobrý dát nám tady hned na začátek, dámy a pánové, volební náladu, takže volební nálada v tuto chvíli je Petr Pavel a uvidíme, jak se bude volební nálada během tohodlen z toho streamu měnit. Je tady taky jeden donate, ten donate hned přečtu, ale my musíme udělat tuhle tu věc a to je to, aby jsme tady měli, dámy a pánové, ty nejčerstvější online výsledky a ne výsledky druhého kola, takže já je tady jdu nastavit, předpokládám, že Česká televize už spustila, ano, výborně, Česká televize už spustila tenhle ten odpočet, takže, takhle, počkejte,
Můžeš se prosím refreshovat? Tak, OK. A měli bychom tady vidět, počkej, to jsem nechtěl. Tady někde bychom měli vidět, já to budu brát přímo z České televize, protože Česká televize má ty výsledky vždycky docela rychle. Nicméně, počkejte. Jako já je tady takhle vidím, tak počkejte, já to ještě zkusím jednou tam nahodit. OK, ne, Česká televize, dámy a panové, se rozhodla, že nám bude ukazovat prostě staré výsledky, netuším proč. Ještě zkusím jednu věc. No to je takhle. Tada! No vidíte, já jsem malá šikulka. Tak, a dáme si to takhle. Zatím, jak vidíte, tak prostě nepřišel ani jeden hlas, pochopitelně kolik máme hodin. 14 hodin 06 minut, takže nevíme vůbec nic. A takhle. Myslím, že bychom to mohli vyloženě ukrást jako Český televizi, že? Děkuju. Tak, ta-da-da. A dáme to takhle. Co vy na to myslíte? Je to dostatečně veliký? Nepřehlídnete to takhle? Okay. I'm okay with that. Zkusím to ještě zarovnám, ať Veverka nemá keci. No, okay, nevím. Co to zmenším trošku asi. Se mi to nelíbí. Takhle, better. Tak, dámy a pánové, takže máme volební náladu, máme živé výsledky, respektive vidíme sčítání hlasů. Já vám řeknu informaci, že v tuto chvíli je sečteno 0% hlasů, účast je 0% a všichni mají nulu. Takže asi je správný čas na to, aby jsme se podívali, jaké výsledky voleb já typuju a vy můžete typovat se mnou, takže dámy a pánové, klasická stará dobrá typovačka. Já bych to udělal tak, že si tady dáme normálně tohle, co jsme měli předtím, a já to budu psát prostě takhle jednoduše. A jako ono to nebude na dlouho, jo? Protože prostě máme dva kandidáty, že jo? Takže to uděláme takhle. A mě by jenom zajímalo, já jako přemýšlím nad tím, že, a já už jsem to říkal dokonce na livestreamu, kde jsme tady seděli s Alžbětou, že si myslím, že ty volby můžou být docela vyrovnané. Takže, pojďme ten tip nějaký dát, dámy a pánové. Jaký je váš tip? Jak to vidíte vy? Počkejte, kouknu do chatu. Pade na pade, 56 Pavel, 44 Babiš. 53 Pavel, 47 Babiš. Nekoukám, že to docela jako taky typujete vyrovnaně. Já si myslím, že to bude 60-40 ve prospěch toho generála. 70-30, to myslím, že ne, jako teda upřímně. Ale, dámy a pánové, já bych tomu dal a řeknu vám, když se na to podívám, tak bych tomu dal. Tak počkejte, rozebereme si to. Podle všech průzkumů, který jsme měli k dispozici během jaksi toho předvolebního období, tak pochopitelně Pavel byl favorizován v těch průzkumech a ty průzkumy vycházely doc jakoby z hlavy, když to řeknu, tak myslím, že tam měl třeba Pavel se blížil k 50, jako 47% lidí, co ho určitě budou volit, a pak tam byli ještě lidé, kteří jako přemýšlí, že by ho volili, zatímco u Babiše tak ty čísla byly třeba kolem 40, 41, 42%, takže v těch průzkumech tak to vypadalo tak, že skutečně ten Pavel by to mohl, když budu brát průzkumy, tak si myslím podle průzkumu, že Pavel by mohl nakonec to jako zlomit třeba 54%, což nám vychází, že Babiš by měl 46%. To by tak jako odpovídalo průzkumu, počkej, já myslím, že mu uberu, dali bychom to takhle. Toto by tak odpovídalo průzkumům, ale je tady jedna velká věc a to je jakoby jeden z největších příběhů, který se může v těchto volbách stát.
A to jsou voliči, kteří vám vypadli z průzkumu, ale přesto půjdou volit. Jsou to skupiny, které vám třeba do průzkumu neodpoví, protože jestli víte, jak se dělají průzkumy, tak existuje několik různých možností, jak se dělají průzkumy. Jeden z nich je třeba telefonické průzkumy, internetové průzkumy, ale většinou tyhle ty veliké a skutečně jako průzkumy, které mají mít nějaký výsledek, který dává smysl a který je relevantní, tak ty se dělají takzvanou dotazníkovou metodou. To znamená, že lidé stojí na místech, kde chodí ostatní lidi, tak třeba někde před obchoďákem nebo v metru, nebo prostě někde si stoupnou a ptají se lidí, chcete mi říct, koho budete volit, a mají tam nějaký dotazník, ten se vyplňuje. Zvák posílá. A máte určitý typ lidí, který vás vždycky pošle do háje, který prostě jako řeknou, já nechci odpovídat na výsledek, já nechci odpovídat tady na průzkum, jo, mě to nezajímá. A tyhle lidé pak nejsou pochopitelně započítáni v těch průzkumech, mimo jiné. Takže pokud vezmeme v potaz tenhle ten takzvaný bias, který mohou mít volební, předvolební průzkumy, tak si myslím, že ti lidé, kteří se těch průzkumů nezúčastňují, tak budou spíš lidé, kteří mohou volit Andreje Babiše. Kdybych tak jako si měl představit takového typického člověka, který nechce, který nevěří médiím, který se nechce zúčastnit průzkumu, který odmítá být jako součástí tady té mediální hry, jo, když to řeknu takhle. To znamená, že já bych Andrejovi Babišovi přidal 1% minimálně za tenhle ten bias. Potom se hodně spekulovalo o tom, že Andrej Babiš by mohl, dámy a pánové, mít velký zásah na romskou komunitu, kterou v posledních několika týdnech oslovil intenzivně. Možná jste viděli na TikToku video, ve kterém Andrej Babiš tančí na romské svatbě nebo na nějakých narozeninách romských, já nevím. A Andrej Babiš se snažil o tuto cílovou skupinu a to podle různých čísel může být až 300 tisíc hlasů, kteří by mohli volit Andreje Babiše, pokud bychom akceptovali variantu, že to zafungovalo. Pokud bychom si řekli, ano, zafungovalo to, tento typ kampaně, tak v tu chvíli by, počkejte, já vám tam asi můžu zobrazit ty strany, tak v tu chvíli by to mohlo hrát roli, jo. Takže to je další taková věc, ze které jsem trošku nervózní. Takže to můžeme zkrátit na 51 a 49, dámy a pánové. A teďka, jaká byla volební účast? Jo? To je důležitá věc, protože pokud volební účast se sníží oproti třeba prvnímu kolu, nebo pokud bude nižší, než jsme předpokládali, tak to by spíš zase favorizovalo Andreje Babiše, protože Andrej Babiš zvolil strategii spočívající v tom, odradím voliče Petra Pavla, aby šli volit. A jestli tato strategie zafungovala nebo ne, se projeví na volební účasti. Když jsem se díval, jaká je volební účast, nevypadalo to, že by tato strategie zafungovala, nebo minimálně ne nějak zásadně. Důležité také je, kolik Andrej Babiš aktivizoval lidí, kteří nebyli volit v prvním kole a rozhodli se, že v druhém kole volit půjdou. Jsou to, dámy a pánové, jako house numera, respektive otazníky, na které dostaneme už za krátkou chvíli odpověď. Já, kdybych si měl tipnout, já budu, dámy a pánové, optimista a dávám to tímhle s tím způsobem. Takže přemýšlím, já si to ještě musím rozmyslet. Těsný to bude, to je jasný. Vyhraje Pavel, myslím, že jo, ale jako nejsem si tím 100% jistý vůbec. Protože tam může být fakt spousta fuck-upů na poslední chvíli. A 51-49 je nuda a 52-48 je zajímavější. Takže já to tipnu, dámy a pánové, 52-48. Já koukám, že vy tady tipujeme někdo 51-49. OK. Můj finální tip v tuhle chvíli je oficiálně, jo, můžeme si na to dát hudební efekt. Ten dáme. Můžeme si dát hudební efekt. Můj oficiální tip pro tyhle ty volby a vzhledem k tomu, že já vždycky tipuju úplně blbě, tak to znamená, že takhle ten výsledek 100% nebude. Můj tip je Petr Pavel 52%, Andrej Babiš 48%. Tak, to bychom měli.
No ty vole, jako je to jak šandy napínaný tohle. No nicméně, je tady donatos, prosím vás, je tady placený příspěvek od uživatele, který se jmenuje, prosím vás, Hamiček. Hamičku, já furt říkám uživatele, to je divák, to je člověk, to byla prostě, to je tady člověk, co se přišel s náma podívat na sčítání výsledku. A Hamiček píše, triko dolů, Stanislave. Ne. Další smutnou součástí těchhle z těch voleb, kromě toho, že stále, ano, pro vaši informaci, 0% sečtených okrsků, nicméně, dámy a pánové, sčítá se, vidím tady na ČT24 záběry toho, jak se sčítá, ale skutečně pořád je 0%, nevíme vůbec nic, takže ani umělá inteligence nám v tuhle chvíli nic nepředpoví, byť ani není zapnutá ještě, máme, dámy a pánové, 14 minut, 16 sekund, docela to trvá, ale já myslím, že každou sekundou, každou minutou tam začnou chodit první výsledky. A už je tady máme, dámy a pánové, tada, pozor, je to tady, Andrej Babiš má podle úplně nejprvnějších výsledků, prosím vás, 46,59% a Petr Pavel 53,4%, takže úplně nejrychlejší sečtení je to, nicméně, je to naprosto irrelevantní, protože jedná se o 97 hlasů a 83 hlasů, takže máme 150 hlasů, jako anketa na Standa Show je v tuto chvíli relevantnější než tenhle ten výsledek. Nicméně vidíme, že už nám ty výsledky začínají chodit a zatím je to jakože pozitivní asi, ale úplně bych z toho nevozoval nic. Podíváme se za 2-3 minutky, uvidíme a za 2-3 minutky myslím, že budeme vědět víc, ale vidíte, dámy a pánové, už to teče, jo? Už to teče, sečteno 0,01%, teďka nastála tohle chvíle a Hamíček, dámy a pánové, k jeho stovce, já vám něco musím pustit, protože spousta z vás možná o tomhle tom neví a je dobrý, abyste o tom něco věděli. A je to, dámy a pánové, následující audio, takže vám ho jdu pustit. Je to sázka, kterou jsem uzavřel a možná, kteří nechápete, proč mi tady Hamiček píše triko dolů, tak možná teďka pochopíte. Tak, počkejte, já to takhle pustím, doufám, že to bude slyšet. Pokud nebude prezidentem po Milošovi Zemanovi, Andrej Babiš, tak ukážu na streamu svoje prsa. Svoje prsa. Úplně v pohodě. Bezvadný. A ještě promiň na oplátku, když se to tak stane, když Andrej Babiš bude prezidentem, ukážeš ty svoje prsa? Napíšu knížku, ve které budeš hlavní hrdina. A to ale... Prosím vás, ne, abyste toho Babiše kvůli tomu volili, vole. Děkuji. Ale jako ode mě je to ukázat prsa na streamu, což bych ukázal i teďka, jo. Pořád. Ale napsat celou knížku, od tebe je to mnohem větší závazek, jak ode mě teda. To je v pohodě, já rád píšu o uchylných charakterech, takže... Pokud nebude prezidentem... Takže... Slyšeli jste to správně, takhle přesně zní ta sázka, já jsem vám to tady našel. Je to sázka, kterou mám společně s Leošem Kišou, a.k.a. Františkem Kotletou, což je český spisovatel z sci-fi a také můj spolumoderátor na Talk TV, který moderuje pořád Jaderná věda. Tak jsme se vsadili přibližně před... vlastně to bude už v tuto chvíli rok a dva roky to budou plus minus. Kdy jsme se vsadili na tuhle sázku a já ji zopakuju, protože je třeba, aby to zaznělo. Pokud prezidentem nebude Andrej Babiš, tak já ukážu prsa na streamu. Pokud Andrej Babiš bude prezidentem, tak Leoš o mě napíše knížku, kde já budu úchylný charakter. Ne, to úchylný jakoby není součástí té sázky, ale Leoš něco takového naznačoval, prej, že jsem z Bruntálu a nic jiného jakoby by nedávalo smysl. No tak to jsem zvědavej. A já jsem vám jakoby prostě doufám, že jste toho Babiše zvolili, ty vole. Protože já chci, aby o mě vyšla knížka. Prostě o mě ještě nikdo nikdy žádnou knížku nenapsal a myslím si, že je to strašná škoda, jakoby. Protože já mám velký potenciál jakožto knižní charakter. No a potom je další věc, a to je sázka, kterou jsem uzavřel já, dámy a pánové. Já jsem totiž se vlastně na tyhle ty volby takzvaně, říká se tomu, zapákoval. Jo? To znamená, že
taková jako forma hedže, kde já vlastně, ať to dopadne jakkoliv, tak já nebudu smutnej, protože prostě jsem se, dámy a pánové, pojistil, abych smutnej nebyl. A já vám ukážu, jak ta moje pojistka vypadá. Ta moje pojistka vypadá následovně. Je to tiket na sázkovém serveru, kdy já jsem, dámy a pánové, 15. ledna jsem vsadil 5000 korun na to, že vyhraje Andrej Babiš. Takže pokud Andrej Babiš vyhraje volby, tak já dostanu 26 750 korun. A tady to vidíte černý na bílém. Vsadil jsem v kurzu 5,35, jo. A takže aby jsme si to zhrnuli. Já chci, aby vyhrál Andrej Babiš, abych dostal peníze a napsal o mě Leoš knížku. Ale zároveň nechci, aby vyhrál Andrej Babiš, protože by jsem chtěl žít v zemi, kde jako nebude Babiš prezidentem, jo. Takže já vlastně teďka jsem ve střetu zájmu, jak Babiš, ale já ho nezneužívám, ten střet zájmu, jo. Já jsem ve střetu zájmu a to je krásný, protože mě je jedno, jak to dopadne, dámy a pánové. Já prostě budu jako asi spokojený tak, jak tak, kvůli těmto dvěm důvodům. Nicméně, asi, abych byl úplně upřímný, tak bych si přál, aby to tam ten Pavel, jakoby, aby to tam ten Pavel dotlačil, no, ve výsledku, co si budem vyprávět. Takže takhle, byl tady, je tady jeden super chat, dámy a pánové, děkuju za stovku od Lucifera, který píše, nechceš na screen dát i procento sečtených hlasů, ať nemusím překlikávat. Hele, já bych asi rád, ale já myslím, že to úplně nepůjde. Protože já to budu hlásit, jo? Já jsem to i minule hlásil, protože dívej se, ono to, jakoby, vidíš, nejde vidět. Tady, jo, ono prostě, oni to mají udělaný tak blbě, že ono to nejde přečíst, takže tak, ale můžu možná se pokusit, víš co, že seš to ty, tyve, že seš to ty a že jsi poslal 100 korun, dívejte se, jak já prostě, co bych neudělal pro diváka, tak já tady zkusím jednu věc udělat, protože máš pravdu, že to je docela, jakoby, docela asi důležitý údaj. No, dívej se, jo. Akorát, jak říkám, no, ono to nepůjde vidět. No, vole, jako kam, no, jakoby, jako stačí ti to takhle? Je to kokotina? Nebo jako kam to mám dát? Nevím. Co takhle? Ne. No, ty vole, ježiš, já jsem koder, dámy a pánové. Právě jsem uplatnil svoje programátorské schopnosti a vidíte, jak tady prostě real time jsem opravil, dámy a pánové, největší bug světa a dáme to třeba takhle, tady ne. Co? Jaký je standard, dámy a pánové? Výborný. Tak, máme 0,91% sečtených, takže vidíte, už to nemusím hlásit. A 1,35, no vidíte. Jde to strašně rychle a teda, pojďme si udělat jednu věc. A začíná, a už je to tady, vole, a už to začíná, a už je to klasika. Pojďme, já si chci si zapsat, kolik, jestli ty procenta klesají nebo stoupají. Takže máme 14 hodin 23 minut, jo, a Petr Pavel má 52,21% a Andrej Babiš má 47,78%. Takže takhle a uvidíme, jestli, dámy a pánové, toto jako, přemýšlím, jestli je to dobrý nebo to není dobrý, máme sečteno 10 tisíc, nebo respektive 20, by voko 22 tisíc hlasů. Co to znamená? Sčítají se první nejmenší okrsky, malý okrsky, jasně vesnice a tak dále, takže tam by spíš měl být favorizován Andrej Babiš. Já si myslím, že to vypadá docela dobře, pokud jste volič Petra Pavla. Pokud chcete vidět moje prsa. Pokud nechcete vidět moje prsa a jste volič Andreje Babiše, tak to myslím, ty vole, to vypadá, to začíná vypadat velice, velice dobře, tohle, co to tam musím říct.
Vsadil jsi moc brzo, to je pravda. Já jsem netušil v té sázce, tak jsem netušil, že Andrej Babiš ještě ty jaksi volební debaty ještě takovým způsobem vlastně bude vést, jak je vedl. Jo. Je to extrémně zajímavý to, jak Andrej Babiš vlastně vedl tu volební kampaň, protože Kicomé, zdravíčko, děkuji za stovku, hned ti poděkuju. Je to zajímavé, jak ten Babiš v posledních dnech vedl tu volební kampaň. Já nepochybuju o tom, že marketingový tým Andreje Babiše je jeden z nejschopnějších lidí v tom týmu. Jo. A já vlastně jsem si říkal, co se tam děje špatně, že ty průzkumy nevychází. Proč to vypadá, že ten Pavel skutečně jako to vyhraje. Znamená to, že udělali něco špatně, že si něco špatně spočítali a varianta A je ano, prostě a dobře, nepodařilo se jim toho Babiše vytlačit tak, aby pro něj lidi hlasovali. To je varianta A, která pravděpodobně zatím to vypadá podle těch prvních propočtů, že by to tak mohlo být. Varianta B je, že si to spočítali velice dobře, ale my tam něco nevidíme. Jo? Už třeba zmíněnou romskou komunitu, případně zmíněné nějaké jiné sociální skupiny, které se jim podařilo oslovit, které vypadly v těch průzkumech. A to se může pořád stát a to by byla varianta toho, kdyby vyhrál Andrej Babiš. Takže já nechci podceňovat ten marketingový tým Andreje Babiše a nechci přeceňovat průzkumy. Proto, byť jsem několikrát jsem říkal, že jsem pesimista, tak já prostě v tomhle tom jsem velice jakoby pokorný a nechci jakoby ten výsledek předjímat jenom na základě průzkumu. Nicméně, když se podíváme 53-45, dámy a pánové, já musím poděkovat Kicomovi, který poslal stovku, poslal 100 korun, píše, přijeď, čekám tady, kdyby to nedopadlo. Dámy a pánové, Kicom je prosím vás v Tajsku v tuhle chvíli, Kicom je čau, Kicom je v Tajsku a prosím vás, já letím do Tajska příští týden. Udělal jsem si to tak nádherný, že kdyby ty volby nedopadly, tak jako taky asi už se nevrátím a zůstanu tam, nebo nevím, jak to vymyslím. Takže Kicom se rozhodl odletět jakoby už před volbama, což myslím, že je dobrá strategie. Tak Kicome, zdravíčko, prosím tě, my máme v Praze minus jeden stupeň, jo, kdyby jenom tě to zajímalo. Tak a vůbec mě nezajímá, kolik máš ty stupňů a vůbec mě nezajímá, že teďka ležíš na pláži, piješ drinčík a posloucháš ten stream a je ti to skoro jedno, protože se nemusíš stresovat. Ale dámy a pánové, my se možná taky nemusíme stresovat, ne, koukám, sečteno 3,13%, 52,9, 47,09, ok, dámy a pánové, v tuto chvíli tak nás čeká podstatná část dnešního odpoledne, a to je čtení donatů. Ondro, zdravíčko, čau, Tesláček, dámy a pánové, Ondra Bačina, další ze mých spolumoderátorů na Talk TV, youtuber Tesláček, který moderuje jadernou vědu. Někdy teda to, co moderuje, je někdy věda, protože se věnuje Tesle a moderuje pořád Tech Guys. Ondro, zdravíčko, děkuji za 100 korun. Potom je tady 50 korun od Vladislava Doška, který píše, čau Stando, mám podobnou pojistku jako ty, 1000 korun v kurzu 12:1. Ty vole, kdy jsi to vychytal jako 12:1, to jsi musel už strašně dávno, ne, sázet. Takže jestli Andrej Babiš vyhraje, budu strašně nasranej, ale něco si fajn koupím, ale věřme. Viděl jsem člověka, kterému se podařilo vsadit tak, že nemůže prohrát. Jak se ty kurzy měnily, tak on si vsadil, myslím, na Petra Pavla ještě třeba před půl rokem a pak si sadil nějakou podobnou částku na Andreje Babiše před nedávnem a ty kurzy mu vyšly prostě takovým způsobem, že buď vyhraje a vyhraje hodně, anebo bude na nule, což docela jako vojebal ty sázkový kanceláře, no nevojebal, prostě vsadil dobře, vsadil chytře, vsadil v pravý čas, to mně se úplně nepovedlo. Každopádně těch lidí, co vsázeli na Andreje Babiše, tak bylo docela dost ve výsledku. Maršál Kali poslal stovku, píše, mám dilema, chci vidět Pavla na Hradě, ale ne tvoje prsa, nic ve zlým. A proč, Marťa, si vole? Co máš proti mým prsou? Jakoby, nějaký problém prostě? Já nevím. Jakože, chápu, no, a já mám zase dilema s tou knížkou, no. A jako... Já myslím, že moje prsa nejsou pro nikoho zajímavý. To je spíš trest pro mě. No. My když jsme tu sázku dělali, to je možná třeba dodat s Leošem, tak za prvý jsme byli opilí. Jo, to se prostě sem tam stane, že děláte kraviny, když jste opilí. A za druhý, ono to skutečně budou 2 roky, necelé teďka, a bylo to v době, kdy všichni tvrdili, že Andrej Babiš nikdy kandidovat nebude. A já jsem tvrdil, že bude.
A tvrdil jsem to celou dobu a tvrdil jsem, že Andrej Babiš bude náš příští prezident. A skutečně, jako vlastně i sám Andrej Babiš do nějakého října minulého roku oficiálně nepotvrdil tu kandidaturu a měl i ty kurzy měl hodně slabý. Takže dobře, možná zatím to vypadá, že jsem netipnul vítěze, ale tipnul jsem minimálně, že bude kandidovat, jako dobrý. Ale prostě, ty vole, dámy a panové, já koukám na ty výsledky a mám chuť se usmívat, jako. Já prostě, mě se tady decentně zvedla takhle zkoutek. No pojďme, podíváme se za chviličku na umělou inteligenci. Ondřej Kejsberg poslal stovku v superchatu, děkuju, a píše 13.2. taky odlítám na Bali. Tyve, to se tam celá komunita Standa Show se tam potká. Můžeme udělat sraz? Dáme, panové, můžeme udělat sraz v Tajsku, jestli chcete. A ještě je tady příspěvek Donatos od uživatele 100, který poslal 100 korun, píše, zdravím, děláš svou práci dobře, myslíš práci programátora, že? No, jakoby, teď se to nějak rozhodilo, ty výsledky, no tak radši budu držet hubu. děláš svou práci dobře, pokračuj, dávej nám podstatné info, díky stan do stováku, já děkuju tobě a dámy a pánové, OK, a my se jdeme podívat, toto je stovák. A my se jdeme, dámy a pánové, v tuto chvíli podívat na první výsledky umělé inteligence. Respektive strojového učení, to není umělé inteligence, programátor by mě zastřelil teďka. Strojové učení, které umí předpovědět na základě sečteno 6,50%. Víte co, ještě počkáme chviličku, protože nebudem si to spoilovat. To strojové učení umí předpovídat velice přesně v okamžiku, kdy je sečteno 10%. Takže já bych počkal ještě na to, až bude sečteno 10% a hned poté se podíváme, protože si myslím, že jakmile bude sečteno 10%, což bude za chviličku, tak uvidíme, kdo bude příštím prezidentem České republiky. Tak, nevíte, kam jsem si dal myš, ty vole? Někam jsem si dal myš a já nemůžu fungovat bez myši. Jako tak jsem debil, jo, tady. OK. Dobrý, vole, Stando. Jakože děláš svou práci fakt dobře. Jo, já jsem to vypnul totiž, aha, dobrý. Tak, dámy a panové, 8,25, takže jakmile tam bude 10%, tak na mě něco zakřičte, tak řekněte Stando, zavolejte na mě v chatu Stando a řekněte Stando, je tam 10% a půjdeme se podívat na výsledky neuronové sítě, která nám řekne, jak tyhle ty volby dopadnou. Jinak já teda musím říct, že vy to úplně nevidíte, protože je tady kamera, ale já mám kolem sebe 1, 2, 3, 4 monitory, 2 kamery, ty vole, 3 klávesnice, jednu zvukovku a Karla, jakože fakt tady toho mám hafec, jako svině. A jak jako já s oblibou dělám, kolik máme sečteno? 9%, no super. Jak já s oblibou rád dělám, tak já vám udělám, dámy a pánové, storku na Instagram Standa Show, abyste viděli, jak vypadá jako moje volební studio z mýho pohledu, jo. Takže, dámy a pánové, tady vidím náhled toho, co se vysílá a donaty. Tady vidím náhled toho, co vám ukazuju. Tady vidím stream, tady vidím chat. Tady mám klávesnici, tady je kamera. A tady vidím ČT24, takhle na tabletu, tady je zvuková karta, tady je Karel a jinak to vypadá prostě takhle. Nádhera. Takže házím vám tam backstage pohled na to, jak vypadá volební vysílání, máte to tam přímo teď, takže čekujte s www.instagram.com/standashow a můžete mi hodit i follow, pochopitelně, protože já tam dávám strašně zajímavé věci, třeba tam dám video toho, jak jsem polonahej, ne, to tam dávat nebudu, dámy a panové, to ne, ale dávám tam notifikace na streamy, jak si budou hosté, prostě informace zákulisí a takový ty pičoviny, které se na Instagram dávají a prosím vás, na mém Instagramu je 0% vystrčeného zadku v plavkách, což si myslím, že můžete docela ocenit, protože jinak na Instagramu jsou sami vystrčený zadky v plavkách. Já je tam nedávám, jo, čímž je můj Instagram unikátní, takže vás poprosím, dejte follow. Dámy a pánové, 10%, 26, vole procent, celých 10,26 prostě. Jdeme se podívat na první výsledky neuronové sítě, která nám řekne s obrovskou pravděpodobností, kdo bude příštím prezidentem České republiky. We'll be right back.
OK. Dámy a pánové, jste připraveni? Jste připraveni? Mám to překliknout? 10, 11% sečteno. Petr Pavel 53,57%, 133 tisíc hlasů. Andrej Babiš 46,42%, 115 tisíc hlasů. A my se jdeme podívat na neuronovou síť, která nám předpoví s vysokou pravděpodobností už při sečtených 11%, jak dopadnou tyhle ty volby. Takže dámy a pánové, jdeme na to. Jako tak what the fuck. Tak jedu, ne? Jako, co to je, dámy a pánové, jak to, že ještě ta neuronovka to má nadpočítaný? My tady na to čekáme, ty vole, my na to čekáme, aby už tady byl výsledek, a tady ještě není výsledek, dáte si srandu, jako... What the fuck? Děláte si prdel? Počkej, takže jo, jsou možná lidi, co nás poslouchají jenom ze zvuku, nebo neví, co se děje a tak dále, tak já vám to teďka řeknu, dámy a pánové. Actually, teďka zrovna v tuhle chvíli, teď, naskočily výsledky podle neuronové sítě, které předpovídají, jak tyhle ty volby dopadnou. Naskočily teď a ta neuronová síť říká, že volby dopadnou... Počkej, a já si to zapíšu a jestli, já, až potom budu výsledek, ty, já mě zajímá, jak prostě přesnej ten předpověď, jak přesná ta předpověď byla, protože to je neuvěřitelný, co vole ty počítače dneska dokážou, jo, z těch velkých dat. 58,41,40. Dámy a pánové, neuronová síť říká, že kurz 101, lol. Neuronová síť říká, že tyto volby vyhraje Petr Pavel s 58,41%, což je, ty vole, jak by řekl Tesláček, masakr, tyjo. A vypadá to, že Andrej Babiš to projede s 41,59%. Hej, kámo, to jsou horší čísla, než byly ty průzkumy, vole. Jakože to si děláš prdel. Pardon, no já, pardon, že mluvím, ježiš. Jako, hej, děcka, jestli jsou tady nějaký děcka jako mladší 3 let, tak si zacpěte uši, jo, protože jsem tam možná dropnu nějaký sprostý slovo, ale já jsem z toho fakt jako docela... Podíváme se na průzkumy. Tohle je, tady vidíme graf toho volební šance na výhru ve volbách dle sázkových kanceláří, což vidíme vlastně, jak se to měnilo. Tady dokonce, to je 1.7., takže na podzim, ty vole, byl Babiš, no dějte se, jak to šlo do prdele tady tomu Babišovi. No každopádně zveřejněné průzkumy druhé kolo. Datum 21.1., což byl poslední průzkum, který byl před volbama, tak říkal 58,8. OK, tak tenhle ten byl docela přesnej, tenhle ten. OK. Takže ty lednový průzkumy vlastně 42, 44, 56. Ten jsem byl jakoby nejhorší vlastně. Nejhorší, tento byl nejhorší. Data Collect a Kantar. Já počkej, to je z Danuší, to bylo ještě před prvním kolem. A toto vlastně taky. No takže vlastně jo, takže vlastně zatím to vypadá, tak to je hodně zajímavá věc, jo, co se tady děje. Vypadá to, že průzkumy, které vždycky v posledních volbách byly líznuté nějakým směrem, jo, vždycky v těch průzkumech bylo nějaké překvapení, tak to vypadá, že letos nějakým zázračným způsobem, tak se podařilo těm agenturám skutečně trefit, jako ještě nemáme sečteno, jo, ale podle těch odhadů se těm agenturám podařilo trefit, ale jakoby neuvěřitelně přesně, dámy a pánové. Říkám, jsou to zatím jenom tohle, to oboje dvoje jsou odhad, nebo toto je odhad neuronové sítě, jo, počkáme si určitě na, a sledujte, určitě si počkáme na 100% sečtení těch hlasů,
Jinak Marcelka Augustová je, koukám, ve volebním štábu Petra Pavla a přitom má být ve virtuálním studiu, jakoby, jo? Jenom tak chci říct. Ale to je hustý. To je hustý. Jakmile na ČT24, dámy a pánové, budou nějaký první vyjádření, jakmile na ČT24 bude Marcelka, cokoliv, hned vám to pouštím, nemusíte mít strach, že byste o to přišli. Zatím se tam jenom vykecávají, ale jakmile tam bude něco důležitého, tak vám to hned přepínám. No takže, dámy a pánové, pojďme si to ještě jednou zopakovat, tuhle tu důležitou informaci. Já se dívám, jestli se to mění. Ne, je to furt stejný, ten odhad zůstává stejný. Dámy a pánové, Petr Pavel 58,41%, Andrej Babiš 41,59%, to mě, vole, poser na holou hlavu. Jako. To je masakr tohle. To je prostě... To je neuvěřitelný. A co to znamená, ty vole? Co to znamená pro Českou republiku? Jakože, no asi jako dobrý. Do, já se budu muset stříkat, vole. Ach, znělka. A přišel jsem o 5 litrů, vole. Jakože, uvidíme tvoje kozy, vole. Tvoje mama uvidí tvoje kozy, jako. Nebudu se splíkat, vole, hovno, prostě nebudu se splíkat. Nebudu zprostej, pardon, omlouvám se. Ne, nebudu zprostej. Tohle je, dámy a pánové, profesionální stream, jako, na kterém se nemluví zprostě a vůbec se tady nesplíká. Já jsem fakt, musím říct, že jsem fakt hodně jako překvapený z těch výsledků, ty vole. Ne, musím se splíknout, byla to sázka, dámy a pánové, nedá se nic dělat. No, OK, na co uděláme? Dámy a pánové, zavoláme našemu hostovi jednomu, standovi chlupatý kozy. Mohli bychom se věnovat volbám, prosím, jakoby děkuju. Je tady donate, prosím vás, od uživatele Jiří Raut. Rad Huský, který poslal 100 korun, píše, v pondělí letím na Kubu, když vyhraje Babiš, tak nevím, jaký režim by byl lepší. Hej, kamaráde, a na Kubě je taky jakoby teplo pěkně, no. Tak pozdravuj na Kubě Kubu. A závidím, ty vole, abych se na Kubu někdy chtěl podívat. OK, Jiří, děkuji za 100. Prosím vás, Akrasty posílá nová volební nálada. A tak to jo, to dáme, kamaráde, to je volební nálada, kterou já tam nastavím, protože dává smysl a skutečně si myslím, že přesně taková ta volební nálada je. Takže dáme, panové, tady link na obrázek a já tam ten obrázek jakoby dám, jo, dívejte se, já to tam nakliknu. Protože ano, takováhle je v tuto chvíli volební nálada a myslím, že je to docela přesný. Hej, dámy a pánové, jaké z toho máte, jakoby, já se zeptám, prostě, jaký z toho máte pocity? Jaký je váš pocit v tuhle chvíli? A co na to říkáte, protože mě se tomu zatím nechce věřit. Ježíš, já se těším, já se strašně těším. Já se strašně těším na to, až bude Babiš v televizi. Hele, to si musíme pustit a jak bude a co řekne. A to bude, ježiš, to bude tak, ježiš, dámy a pánové, to bude tak krásný. A já se omlouvám, určitě mezi váma jsou nějací voliči Andreje Babiše, ale no tak co, no, prostě nedá se nic dělat. Jsem tam člověk, prohraje, no. HGI4, počkejte, HGI4. Na ploše jsem se to dal. HG i4. Tak, nová volební nálada, dámy a pánové. Lolo. Super, to je nádhera, jako. Krasty, děkuju, nádherně jsi to tady dropnulo. Moc krásný, takže děkuju. No ale tak víte, co to znamená, že ten můj tip byl zase úplně mimo? Jakože, ale úplně mimo? Tak. Máme novou volební náladu, myslím si, že tato volební nálada celkem sedí. A podíváme se taky na to, jak hlasovali lidé třeba v Bruntále. Ježišmarja, říkajte, já tomu nevěřím. Já se musím ještě jednou se pojďme podívat. Já tomu nevěřím, ty vole, a klesá to, nebo to furt stejný? Trošku to kleslo, ty vole. Trošku to kleslo do piči. Pardon, ježišmarja. Předtím to bylo 58,41, pojďme se podívat na ty linky. No ale tady ta linka jako říká, ta linka celkem to jako, to nevybere, ne? Nebo to je blbost, že by to vybral.
Přece. Jo, vidíte to prostě, to je graf sčítání, ten začátku zase klasický jako bum bum nahoru dolů. A tohle to je přece, ty linky, to prostě 58, to znamená, že to bude, že ten Pavel, ta linka, jakoby, z toho, jak to tady ukazuje, tak ta linka, já tady fakt sleduju tu 24, já si udám úplně takhle tady, abych viděl, jakmile tam fakt něco bude, koukám ve volebním tabu Petra Pavla, úplně, dámy a pánové, to vypadá, že slaví, no já se vůbec nedivím, jakoby. Prostě, když si tohle z toho hodíme do naší elektronické tušky, jo, dějte se. Tak, hopla. No, dobrý. Do naší elektronické tušky, tak prostě tady někde je 58, to znamená, že ta linka toho Petra Pavla půjde takhle, jakoby, jo, jenom 55, 6, 7, 8. Ta linka půjde takhle a dámy a pánové, počkejte, a nakreslíme si, já nechci růžovou, tyhle, jak se pracuje s malováním, pičivo. Tak, a ta druhá linka, tak ta bude muset jít takhle, jo, jenom abyste měli, dámy a pánové, informaci. To je hustý. OK, no a v tuhle chvíli si myslím, že je čas na našeho prvního telefonického hosta, kterému jdeme zavolat, a jsem zvědavý, jaké bude mít on pocity, dámy a pánové, takže telefonujeme. Já to musím vypnout kvůli autorským právům. Hello. Hello, hello. Slyšíme se? Ahoj, zdravím vás, zdravím tě. Ahoj. Dámy a pánové, naším prvním hostem na volebním vysílání Standa Show telefonickým je Jan Špaček z fabulací Jana Špačka. Prosím tě. Ahoj, Stando. Jsou volby, sleduješ výsledky voleb? Jo, Stando, já jsem tady dokonce ve štábu Petra Pavla. Fakt? A jak to, že tě tam nevidím v televizi? Ty seš někde schovaný mimo kameru. Já se teďka pokouším si stoupnout nějak, abych byl vidět v televizi, takže se teďka stoupám za hosty v televizi, ale nevím, jestli mě diváci Standa Show uvidí, možná ať zůstanou radši u Standa Show, ať nepřepínej hlavně, zůstanou na streamu Standy hlavně. Já jsem tam pustil 24, a tak když se ti tam podaří dostat do záběru, tak to bude celá prdel. Takže ty seš ve volebním štábu Petra Pavla, tam, tak to znamená vlastně, že se ti můžu zeptat, jaká je tam nálada a atmosféra? Nálada je tady bezvadná, je tady strašně moc lidí, je tady celkem málo jídla a je tady, jsou tady i nějaký jako slavný osobnosti internetu, takže viděl jsem tady třeba Herdina a nějaký takový další úžasný osobnosti jsou tady taky, takže všechno je bezvadné a daří se nám skvěle. Aha, a pije se tam třeba? Jo, je tady bar, ale bohužel, nebo bohu dík, nevím, na baru alkoholické koktejly a nápoje jsou spoplatněné, zatímco zbytek jídla je tady zdarma, takže možná je to dobře. Aha, to je divný, no. A prosím tě, ty jsi, proč jsi šel do toho, do volebního štábu Petra Pavla? Jakože taky jsi mohl jít do volebního štábu někoho jiného třeba? No, já jsem dostal pozvánku pouze do tohletoho štábu a já už jsem se jako naučil, že nechodím nikam, kde mě neznají, nezvou, že to většinou dopadne nějakým průšvihem, takže jsem přišel tam, kam mě pozvali a do štábu Andreje Babiše jsem pozvánku nedostal. Nicméně nevím, jestli není nějaký na mě naštvaný nebo smutný, jsme si posílali SMSky s Andrejem Babišem, jsme si posílali SMSky po té první debatě na České televizi ve druhém kole. A on byl nějaký na mě takový, nevím, takový trošku oprsklej na mě, byl takový ironický v těch SMSkách, nevím, co se mu stalo, možná byl unavený, smutný, já nevím, ale je to obrovský nával na ty kandidáty, takže nedivím se tomu. Aha, a teďka jste si nepsali v poslední době, nebo třeba dneska, nebo tak? No já jsem mu psal ještě, myslím, někdy v pondělí, že je to v pohodě, že prostě ať už to vydrží těch pár dnů, že už si pak odpočine a bude to fajn a že mezi náma se nic nemění, ať to dopadne jakkoliv a on už mi neodpověděl, tak nevím. Aha. Zobrazil si to jenom. Vyghostoval tě. Asi jo, no. To vypadá. Viděl jsi Petra Pavla dneska?
ještě jednou otázku. Jestli jsi dneska už měl možnost zahlédnout na vlastní oči Petra Pavla. Jo, viděl jsem, jak přichází do štábu, ale bohužel bylo tam strašně moc novinářů a lidí kolem něho, fakt jako obrovský hloučky, takže jsem neměl asi šanci se s ním pozdravit. Já jsem zvyklý, že většinou se máme takovou intimní atmosféru, když jsme spolu, ale to se dneska bohužel nepovedlo. Nicméně asi už ti novináři jak tuší, že Petr Pavel vyhrává zatím milí diváci, takže možná ho teďka chtějí se s ním fotit, ještě než se stane prezidentem, aby si asi škodli, nebo aby vypadali zajímavě. A ty ale budeš taky točit, ne, rozhovor s Petrem Pavlem asi, jestli bude prezidentem? No, to jsme si nedomlouvali, já bych ho třeba prvně chtěl pozvat k nám domů, jako na kapčo, na zákusek a takový hezký, prostě fajn věci. Ale prostě nevím, jako mezi náma se fakt nic nemění, jo? My jsme prostě byli spolu v pohodě chlapi v listopadu 2022 a budeme spolu v pohodě i v přesně 2023, pokud teda vyhraje. Pro nás to není podstatný, pro náš tak. A s Andrejem půjdeš na kafe taky? Já bych určitě se tomu nebráním, ještě se teďka dívá, což asi pochybuju, co se má svý starosti, tak... Pardon, teďka se tady ukázali nějaký volební výsledky, tak je tady... poprask, právě bude odhaleno, že Petr Pavel vyhrává v 54 okresech a Babiš ve 23. Nicméně, s Andrejem Babišem taky, jako mezi námi se nic nemění, my jsme to v pohodě spolu. Ty vole, já úplně to feeluju. Prosím tě, a poslední věc, co na tebe mám, jaké jsou tvoje emoce? Jakou emoci teďka ty cítíš? Já jsem rád, že jsem tady prostě mezi lidmi, je tady spousta fajn lidí, novinářů, starých známých, nových známých. Trochu mě mrzí, že dneska prostě, nevím, to je asi jako obecný problém té politiky český, ale trochu mě mrzí, že prostě dneska to dopadne tak, že jeden vyhraje a jeden prostě bude prohraje a to je strašně, si myslím, špatně a nebezpečný pro tu demokracii, jo? Já bych třeba procesoval, aby, nevím, tam nebylo dohromady 100%, ale třeba 50%, aby oba dva mohli mít třeba tu většinu na těch 50% a tím pádem si nezáviděli. Nebo já nevím, něco takového prostě, abychom ten národ trochu vyléčili a ne pořád jako jeden vyhrál, jeden prohrál. Bohem, to se mi nelíbí. Chápu, no ale ono to možná patří k tomu životu, ne? Jako černá, bílá, yin-yang, AZ quiz riskuje a tak. Tam to patří to k životu, ale... Bohužel život není spravedlivý hodně často a měli bychom se snažit pro to, aby jsme ho dělali spravedlivější a lepší. Každý den aspoň jeden krok udělat ke spravedlivějšímu světu. Každý den aspoň jeden krok ke spravedlivějšímu světu. Pojďme to natisknout přesně, na trička, přesně. Ty to budeš prodávat. Určitě a bez nároku na honorář, pouze za výrobní cenu, protože to je důležitý heslo. Honzo, děkuju ti moc. Držím palce, ať třeba ten alkohol udělají třeba zadarmo, když už teďka ví Pavel, že vyhraje, tak by si to mohl dovolit, že? No určitě by tady mohl proděravět nějaký sudy a roztočit to. Uvidíme. Honzo, děkuju za tuhle žhavou informaci přímo z místa, jak by se tak dalo říct. A děkuju za telefon, držím palce, ať se daří a všechno krásný. Honzo, já moc děkuju, že jsi zavolal, že jsi na mě vzpomněl. Jsem moc rád, jsem moc vděčnej, zdravím tě a zdravím taky tvoje diváky. Užijte si volební noc. Volební noc a volební odpoledne. Měj se, ahoj, čau. Čau, mějte se, ahoj. Dámy a pánové, Jan Špaček z Fabulací Jana Špačka, který nám poslal přímo teďka informaci z volebního štábu Petra Pavla, kde se slaví jako prase. A my můžeme vidět, jakože když si dáme takhle tady ČT24, tak vidíme ty dva světy, jo? Jak říkal Petr Pavel. Na jedné straně volební štáb Petra Pavla, novináři, na druhé straně volební štáb Andreje Babiše, novináři. Úplně jiná atmosféra. To zrovna moc nevypadá, ale to je jedno. Dáme a pánové znělku.
Takže breaking news, dámy a pánové, v tuto chvíli pojďme se podívat, jestli se něco změnilo ohledně našich předpovědí v tom, jak dopadnou prezidentské volby. Tadadá, dávám to tam teď a vidíte, že Ježíš Maria, to je prostě, dámy a pánové, to je vymalováno. Tohle to je prostě, ty vole, vymalováno. Budou prsa, vole. A tohle to je prostě vymalováno, jakože trošku to klesá oproti tomu prvnímu odhadu, ta neuronová síť, ten první odhad byl 58-41 a Babiš 41-59, takže trošku se to jako přibližuje, ale tam prostě jako kámo není šance, chápeš to? To by to sčítání muselo trvat týden, aby se to jako přehouplo. Neříkej hop, dokud, vole, je pořád jako tam šance. A víte, na co se strašně těším, dámy a pánové, já se strašně těším na to, až bude Andrej Babiš mluvit v televizi. Marcelka Augustová dneska není ve virtuálním studiu, takže si ji ani nepustíme, což mě mrzí, ale určitě čekáme na vyjádření Petra Pavla a čekáme na vyjádření Andreje Babiše. Vyjádření Petra Pavla, dobrý, asi bude sranda, to si dokážu představit. Vyjádření Andreje Babiše, Ježíš Maria, to bude taky sranda jako prase, já jsem to strašně těším, já jsem zlej člověk, dámy a pánové, já se na to strašně těším. Úplně jsem zlej. Mm-hmm. Okay, ale prostě nemějte mi to za zlý. Já doufám, že řekne něco zajímavého ty vole, já úplně mám z toho motýlky v břiše. Ale počkejte, mám tady postupně, Stando, uklidni se, vole, trošku čelu. Mám tady nějaké super chaty, že jo, které přišly a které by jsem vám mohl za ně poděkovat a taky jsou tady nějaké donaty. Sleduju tu českou televizi, mám to tady otevřené, dáme a panové, 48,83% sečtených, jde to teda strašně rychle. Musím poděkovat, Iva M. poslala 49 korun, Juraj Zámečík poslal 5 euro, píše, přečítaj si legendu k tomu grafu, plná linka je průběžný výsledek, tečkovaná je předpovídaný výsledek, ano, takže můžete se podívat, tahle ta plná čára je vlastně to, co je sečteno, to se nám průběžně aktualizuje a tohle, dámy a pánové, je jaksi předpovídaný výsledek to, jak to dopadne, takže my vidíme, to je to, co já tady furt srovnávám, že to trošičku, jakoby troši linku to klesá, ale jakoby no way, tam jako není žádná možnost. Lukáš Galus poslal 20 korun, krásných, díky za pivo, bruntalský malý. Alexandr Bruna poslal 249 korun, píše, řekni, že Alex Bruna to už dopoledne psal na Facebook. Prosím vás, podstatná informace dnešního dne je to, že Alex Bruna to už odpoledne psal na Facebook. Dámy a pánové, dívejte se, tady můžeme vidět Alenu Schillerovou, tady, dívejte se. Tady toto, vidíte tady, jde Alena Schillerová. Dívejte se, vidíte ju tady, tato paní. Pojďme sledovat Alenu Schillerovou, jak, dámy a pánové, se přibližuje. To bude docela zážitek. Sledujete, dívejte, jak se přibližuje. Přibližuje se paní Schillerová. Přibližuje. Jo, a jakoby prostě udělám z toho YouTube video a dám tomu titulek Přibližování Aleny Schillerové. A bude to mít, vole, 1,5 milionu zhlídnutí a prostě jsem nejlepší YouTuber v České republice. Vidíte, jak se přibližuje? Ta se přibližuje. A vidíte, jak se přiblížila, jak byla daleko na začátku a teďka už je úplně blízko, že? To jsou takový zázraky techniky dnešní doby. A Alena dělá rozhovor. My ten rozhovor teda bohužel nevidíme, ani na ČT24, takže možná ze záznamu. A Alenka bohužel, myslím, v tuto chvíli zjistila, že nebude... Je zajímavý. Myslím, že Alena Schillerová zjistila, že nebude předsedkyní vlády za 3 roky. Protože kdyby Andrej Babiš vyhrál prezidentské volby, tak by byla velká šance, že by ANO vyhrálo příští parlamentní volby. A v tu chvíli by pravděpodobně paní Schillerová nebo pan Havlíček mohli být předsedou nebo předsedkyní vlády, ale paní Schillerová se dozvěděla během posledních 20 minut, že se tak asi nestane, protože předpokládáme, že Andrej Babiš bude kandidovat jako na předsedu, jako na předsedu vlády, jako předseda hnutí ANO. Takže
Ale jako profesionálně se přiblížila. Dámy a pánové, takže Alexandr Bruna jsem přečet, Stepán píše, v kolikati procentech bude jasné, kdo vyhraje, myslím při sečtení. Hele Stepáne, já myslím, že už je to jasné teďka teda, jako, OK, i tady tohle to číslo mírně klesá, což je zajímavý, to se ještě rozebereme teda, to mně přijde jako hustý. Ale já myslím, že je vymalováno, kam je vymalováno, jako teďka by se musel zdát zázrak, aby se něco změnilo. Lukáš Vráblík píše, ale jinak asi úplně oficiálně při 90% můžeš prohlásit volby za jasný. A to je i důvod, na co já myslím, že čekají s vyjádřením kandidáti Andrej Babiš a Petr Pavel, že čekají na nějakých 80-90%. Jsou dámy a pánové, 3 hodiny odpoledne, jsme tady, streamujeme tady hoďku plus minus a myslím si, že během té následující hodinky tak nás čekají vyjádření jednotlivých politiků, kterými si tady určitě pustíme. No jsem na to zvedal, dobrý. Lukáš Vráblík píše, AI to mírně upravila, ale žádné drama, jasný, sledujeme, děkuji za 100 korun. Přemysl Vavroušek píše, znamená to, že těch 42% teď musíme uklidnit, tedy hlavně generál, protože 42% lidí se teď reálně bojí, že půjdou do války. A Přemysle, to, že Andrej Babiš prohraje tyhle ty volby, bude mít určité důsledky na tu společnost. Já už jsem nad tím přemýšlel, určitě si to dneska rozebereme, až se tenhle ten celý cirkus trošku uklidní, jo? Až prostě budeme vidět výsledky, až to všechno uvidíme, tak si sedneme tady tak za hoďku a půl, já si otevřu Jamesona, dáme se trošku do čilu a povykládáme si, co to vlastně znamená. Já jenom v rychlosti je řeknu, že si myslím, že toto není konec politické kariéry Andreje Babiše, jo? A Miloš Zeman také jednou nevyhrál prezidentské volby a potom ho čekala ještě docela velká jako historie. Andrej Babiš je vlastně pořád ještě relativně mladý politik na to, aby šel do důchodu. Takže tohle to všechno si rozebereme tak přibližně za hoďku a půl a dáme si to pěkně jako do deepu. Ale jinak máš pravdu s tím uklidněním, no jsou tam ještě další, jako moc zajímavý komentář, rozebereme si ho potom. Gus poslal 50 korun, píše, tak mám 100 korun na Andreje Babiše v kurzu 1:100, budu mít radost, nebo budu na straně s 10 na účtě. Ty vole, já jsem projebal 5 litrů, chápete to? No nic. Aleš Mokrý, díky 49 korun, Fine Love, díky 11 korun, Ondřej Kaisberg, toho už jsem četl. Tak, to bychom měli super chaty, dámy a pánové. No a máme tady taky nějaký donatos, například Jakubko poslal 100, píše, těšíme se na bradavky, Stando. Já jsem neřekl, že ukážu bradavky, já jsem řekl, že ukážu prsa, to je rozdíl. A může chlap ukazovat prsa na streamu YouTube? Není to náhodou zakázaný? Není to náhodou přehnaný sexismus? Není to náhodou nahota? Není to náhodou sexuální obsah? Není to náhodou nude? Není to náhodou nevhodné pro inzerenty do 18 let? Není to náhodou obsah, který nemůžete ukazovat na obsahu pro děti? Spousta otázek. Co říkají naše pravidla na YouTube a guideliny? Na to, no já doufám, že jo, ty vole. No nic. Markos poslal 100, píše, díky za stream, chtěl bych pozdravit Patrikose. Patrikosi, zdravím tě. Zdravím tě, Patrikosi. Tak. Pak je tady, dámy a pánové, Jakub Bouček. Jakube, čau. Už jste nasadili na ostrej, co? Nic, to pak probereme spolu. Jakube, děkuji za 100 korun českých. Buď zlej, my to milujeme. Mám být zlej, Jakube? Chceš, aby jsem byl zlej? Fakt chceš, aby jsem byl zlej? No, mě toho Babiše líto, ty vole, musím říct, jako já nevím. Ne, není mi ho líto. Jakože, já, ty vole, co se tam stalo v týka? Já si musím dělat poznámky. Protože toto všechno musíme rozebrat jako fakt poctivě. Já si to jdu psát, protože to už jsou, já si co se tam sakra stalo. Jo. Jakoby v marketingu. To, tam se něco stalo a musíme si rozebrat, co. No a taky, co bude z voliči Andreje Babiše, jo? Co bude z voliči Andreje Babiše. Tohle si taky určitě v té druhé části rozebereme podrobně, protože to jsou zajímavé věci. Tak. To bychom měli, buď zlej. Dámy a pánové, Hans posílá 100 korun a píše, Stando, kde máš flanel? Prosím tě, flanel nemám, ale mám možná první záběry Andreje Babiše ve volebním týmu. Tady, když se podíváme, toto je nálada ve volebním týmu Andreje Babiše. A nahoře. A vypadá to
co se tam, kdo to tam je, neznám ty lidi, vůbec nevím, kdo to je, ne, neznáte někoho z nich, nevíte, kdo to je, ne, taky nevím, nevadí. OK. Pak je tady donate od Netvora, který píše nová volební nálada. OK. Dobře. Řekli jste si o to, dámy a pánové? Řekli jste si o to? Nemám s tím problém, jestli tu hru chcete hrát takhle, tak já tak jako klidně to můžeme takhle hrát. Jestli prostě chcete tuhle tu volební náladu, já ji tam jdu nastavit, ale nevím, co vám na to mám říct. Hlavně mě to prostě přijde mi to dětinské, tohle to, a přijde mi to prostě, nevím, no, jakože, kolik vám je roku, ale jasně, dáme tam tuhle tu volební náladu, jestli říkám, jestli vám to jakože přijde vtipný, ty vole, nebo jestli se vám, je pravdou, že toto je, a to je pičovina, ty vole. Dobrá, tak to bychom měli aktualizovanou volební náladu, nádhera, lovely, ježiš, já mám tak rád svoji komunitu, dámy a pánové, to je super. Tak, co tady máme dál? Ježiš, v chatu se vůbec, dámy a pánové, nechápu v chatu, jak rychle to může jet ten chat, to fakt nestíhá. Máme super, máme slow chat, to je něco takového, no to je jedno. Takže volební nálada je, dámy a pánové, aktualizovaná. Vice Smelilek poslal stovku, píše, netušíte, proč pan Petr Cibulka nekandidoval. Dle mne by v současné situaci stran strachu z války všem velice pomohlo jeho kivadílko. Ty vole, speaking about kivadílko, já si myslím, mám ho, kámo, jo, mám ho tady, takže můžeme vlastně teďka zkusit se zeptat, jo, například, pojďme toho testovat. Vyhraje, když se točí dokola, tak je to jakože ano, když se to dělá takhle, tak je to jakože ne. Vyhraje Andrej Babiš, já jsem se ještě nezeptal, vole, tak jako kam spěcháš, jako trošku se uklidni, kámo. Vyhraje Andrej Babiš tyhle ty volby? Jo. Vidíte, že... Jo, já vám to otočím. Vidíte, že ne. Jo. Tak, zkusíme. Vyhraje Petr Pavel tyhle ty volby? Jo. Vidíte. Ty vole, to jsou úplně, to je úplně magický, co? Jakože... Jo, vidíte prostě, ano. Jo, je to do kolečka, tak. A pak tady máme poslední, jako nejdůležitější otázku, a to je prostě, bude Andrej Babiš smutný? Ty vole, ježišmarja, jo, tak to je, tam je hodně energie, jakoby, tam to jste viděli sami. Petr Cibulka, nejlepší, řekněme si to upřímně, dámy a pánové, Petr Cibulka byl nejlepší rozhovor na Standa Show, který kdy byl, a to těch rozhovorů bylo dost. My se tady můžeme podívat na tolku, když si dáme všechny archivní díly Standa Show, tak já napíšu tady Petr Cibulka. Vidíš, Jakube, ještě tam nemáme, víš, co myslím, víš, co tam ještě nemáme, to už bychom tam měli dát. A ne Aleš Cibulka, ale Petr Cibulka. To je prostě starý rozhovor s Petrem Cibulkou, kde on mi to tady někde vysvětloval, ty vole. To možná bychom si mohli pustit. Jinak Petr Cibulka měl celou dobu pravdu, pochopitelně, s těma rusákama. Nemůžu to najít. Komunity, to je...
a jejich likvidační protinárodní politiku, čím hůře, tím lépe, jen žádá volební No tak jo, tady vidíte, tady prostě mě to učí, jak to funguje, takže já to umím a mám to, dáme pamět, naučené přímo od Petra Cibulky oficiálně, takže předplatitelé si můžou tenhle ten rozhovor, který trvá hodinu 55 minut, pustit a v zásadě Petr Cibulka během toho rozhovoru říká, že za všechno můžou Rusové a má pravdu, ty vole, a je to rozhovor z roku 2019, jo, takže skutečně Petr Cibulka měl pravdu úplně ve všem, co říkal. Tak, děkuju teda za stovku, Vice Smelilegu. No a dámy a panové, je tady donate od Hamíčka, který poslal stovku, píše, za chvíli Standa vyndá balíček kuřecích prsou, které koupil a tady jsou jeho prsa. Ne, Hamíčku, tady, takhle, když se na to podíváte tady, když se na to tady podíváte, neznervozňuje vás to? Mně to přijde, že to úplně ten stream jakoby znervozňuje. Já bych na to nemohl koukat. Ale dobře, vy jste si zvolili volební náladu, zatím tady žádná jiná volební nálada jako není poslaná, takže nechávám tuhle stou. Dokud někdo nezmění volební náladu, tak tam bude, dámy a panové, tahle volební nálada. No a Hamíčku, ne, já ty prsa ukážu, skutečně, hele, připravoval jsem se na ten den docela intenzivně, takže myslím, že si zasloužíte vidět moje prsa. No nicméně, my čekáme, stále čekáme na vyjádření jednoho ze dvou kandidátů, Petra Pavla, Andreje Babiše. Petr Pavel 55,98% hlasů, Andrej Babiš 44,01% hlasů. V tuto chvíli je sečteno 72% hlasů. Neuronová síť nám odhaduje, jak dopadnou volby. Můžeme se v rychlosti podívat, že odhaduje 58% Petrovi Pavlovi, 41% Andrejovi Babišovi. My čekáme na vyjádření obou dvou kandidátů, zatím se nevyjádřil ani jeden, místo toho na ČT 24 vypráví Hřebejk o tom, jak se natáčely Pelíšky, což je docela zajímavý content, ale nemusíme si ho pouštět. A my tady máme ještě, dámy a pánové, jeden donate, který přišel od iBentala. iBentale, zdravíčko. Jo, počkejte, toto vám chci ukázat. To je docela zajímavý, počkejte, stihnu to, jasně. Tady byl iBentale, hned to přečtu, ten tvůj donate, ale tady byla zajímavá mapka, kterou bych chtěl vám ukázat. Doufám, že naskočí brzo. Která ukazuje vítěze v krajských městech a v Praze. A vidíte, že ve všech krajských městech vyhrál Petr Pavel, v Ostravě vyhrál Babiš, ty vole. A Praha 75%, a vlastně Karlovy Vary 59%, Ústí nad Labem, ty vole, i v tom Ústí vyhrál Pavel, děláte si prdel ze mě. Ale je to těsný, teda tam možná se to ještě zlomí, nebo uvidíme. Ale to prostě ta republika úplně zezelenala, dívejte se na to. Takže Andrej Babiš vyhrál jenom v Ostravě. Zatím, že? To je extrémně hustě, dámy panové, tohle. No okej. Okay. Já jsem chtěl jasně poděkovat iBentalu, který poslal donate a píše tudle nudle, chat, já viděl Standu bez trika v Rumunsku a pomalu s otravou od alkoholu. PS, píše Hranolkář, zda si pamatuješ. Cože? Tady se vytahují nějaký ty vole tajnosti z mýho soukromého archivu. No, iBentale, něco si pamatuju a taky si něco nepamatuju a spíš si toho víc nepamatuju, než pamatuju. Ale hranolkář, zase to je hranolky nějaký, nebo je to nějaký, no to je jedno. Zdravím do Rumunska každopádně. A jak se volilo v iBentale? Předpokládám, že jste tam měli nějakou volební komisi asi, jakoby přeshraniční. Tak tam se muselo volit, ne? No to je jedno. Když se takhle vygoogluju. Děkuji za stovku. A dámy a pánové, Alena nám poslala stovku a píše, volební nálada, jasný Photoshop, mě nikdo neojebe, ručník ti v sauně ukradli. dámy a pánové, nevím, jestli to Alena Schillerová. Pokud ano, tak zdravím. A pokud ne, tak zdravím taky. A Alena jasně naráží na tady moje nadávání na to, že se v České republice krade, ale možná se už krást nebude, protože budeme mít nového prezidenta. A
Takže Aleno, děkuji za 100 korun. No a dámy a pánové, Bratislava poslala vlastně 100 korun a píše, ako dopadl Bruntál. To je dobrý dotaz a na to, jak dopadl Bruntál, se dámy a pánové, můžeme jít hned teďka podívat, se na to dost zvědavej, protože Bruntál je většinou v těch volbách hodně brutální. A jako myslíte si, že to tam ten Babiš dal v tom Bruntále? Tak dal to, dámy a pánové, Babiš vyhrál v Ostravě, vole. To znamená, že v Bruntále vyhrál taky. Hodně bych se díval, kdyby Babiš nevyhrál v Bruntále. Jo, jinak dívejte se, kdo je v týmu Petra Pavla, jo. Jaká celebrita je v týmu Petra. Dvě dokonce celebrity tam jsou, jo. Sledujete, prostě dívejte se. V týmu Petra Pavla je, prosím vás, Ondra Sokol, jo. A je veselý, a je veselý. A taky pan Háma. A ten nevím, jestli je veselý, protože je k nám zády. Ale má fašácký účes, to je pravdou. A dívejte se, jak jsou spokojení a jak se smějou a říkají si joky. Tak, to je jenom taková zajímavost, tady z ČT24. A já, dámy a pánové, se jdu podívat na to, jak dopadly volby v Bruntále. Tak, průběžné výsledky voleb v Bruntále, dáme si tady server můj oblíbený, který má takovou, takovou adresu volby.cz a tady se můžeme podívat, voleb, výsledky voleb a referend 2013, výsledky volby prezidenta republiky, 78% sečteno, 69% volební účast a nás bude zajímat výsledek voleb. Jasně, tohle to jsou to. A my to chceme výsledky hlasování za územní celky. A my si chceme tady otevřít v Moravskoslezském Bruntál. A tohle to je celý, toto je celý kraj, teda celý okres Bruntál. Ale my chceme vyloženě jako se naklikat na město Bruntál, tady. Takže, počkejte, volební účast, vole, to nechci, počkej, volební, já nechci volební účast, vole, já chci, ale nemůžu si to takhle, ne, to je celý součet, takže musím mít přes výsledky hlasování za územní celky. A já bych sem chtěl konkrétně, vole, jenom město Bruntál, jako já nechci tohle z toho. No to je jedno, no. A tak pokud zůstaneme, toto je okres, proč vás, jak se prokliknu? To jsem, počkejte. Jo, tady zatím vidíme pěknou mapu, jasně, Babiš, Ústecký kraj, Babiš. Jak se mu prostě podařilo jebnout tady tyhle ty kraje, to je docela zajímavý. Ale počkejte, nemáte v chatu, ale určitě vy jste v chatu chytřejší, jak já. No nevím, no. Výběr obce máš X. Fakt. Jako takhle, jo, ty vole, chápu. Mhm. OK. No počkej, nemám. Kde máš X? Jo, díky. Děkuju, jste nejlepší. Tak, a tady máme, dámy a pánové, obec Bruntál a v obci Bruntál v obci Bruntál prostě má ten Babiš v tom druhém kole víc, jak v tom prvním, kámo. To je smutný, to je sad. Dívejte, to je sad, vole. Nesmějte se Bruntálu. Ne, mám Bruntál jako město a nesmějte se tomu. Prostě, v Bruntále já to mám rád, to tam mám rád do piči. To je sad, jako, to je fakt sad. Vlastně Petr Pavel má 1565 hlasů Bruntál a Babiš, teda pardon, Petr Pavel má 2766 a Babiš má 4281, no. Chudák Bruntál. Nesmějte se jim, přesně Matyáši, zdravím domorodáka z Bruntálu, domorodák zdraví domorodáka. Existuje někde
jakoby horší výsledek asi určitě. Pojďme si podívat na Karvinou, vole. Dáme si normálně na férovku, Karvinou, tak, tady Moravskoslezský kraj, Karviná, jo, Karviná a já chci, třeba Havířov, ty vole, bychom se mohli podívat. Dívejte se, dáme si Havířov a v Havířově, ty vole, Havířov? Havířov je na tom stejně jako Bruntál, kámo? To ne, přece, jako. No dobře. A co, ta, co, co Karviná, jako? Karviná, nesklamně, 62-65. Dívejte se, Karviná je prostě dobrý Bruntál, ty vole, dobrý Bruntál oproti Karviné. To je mi jasný, Karviná nesklamala, ta nesklame nikdy. Takže pohoda. Ale jako Karviná je hustá, jo. Dívejte se, 70% versus 30, no ty vole. Je to někdo z Karviné? Je to někdo z Karviné? Chomutov, chcete se podívat, dáme panové, pozor, chceme se podívat na Chánov? Pojďme se podívat na Chánov, což bude, předpokládám, Ústecký kraj. Jestli tam jako bude Chánov, jo? Vyloženě. No, počkej, to musíme najít. Volební okresek číslo 20 by měl být Chánov. Jenomže je to tak, můžu to ověřit. A to je z roku 2014 informace. Je to 20. Je Chánov 20. Vždycky most, no jasně, no, vždycky most. Okresek volební. Chánov, ale zmizni. Chánov. Jo, je to 20, jo? OK. Ještě se... to není číslo. Já to ještě chci ověřit. Ne, to není číslo, ani okresek. Jo, tady, ve 20. mosteckém okresku domluval Andrej Babiš. Tak, dámy a pánové, takže máme tady most, máme tady okresek číslo 20, takže tohle to jsou výsledky hlasování v Chánově. A... Wow. Jakože actually wow. No, dobrá, no dobře, no, tak jako asi si ty čtyři lidi pozvu na rozhovor, dámy a pánové, protože ty, jakoby, ta story by mě fakt zajímala. Účast? Hele, účast je, prosím tě, účast je 37%. To znamená 661 voličů v Seznamu 37%, ale jako toto je masakr, vole. No to je hodně velký masakr pro lidi, co nás poslouchají, tak prosím vás, v Chánově má Petr Pavel 1,6%, vole. Andrej Babiš má 98,4%. A to je, ještě, tohle je jako strašně zajímavý, protože prostě evidentně se tomu Babišovi povedlo aktivizovat prostě jakoby... aktivizovat jakoby ty romský voliče. A to je dobrý, no. To je vizitka dobrýho marketingu, no, prostě. Ne, a jakoby spoustu blbých jako fórů v chatu, jo, to já nemůžu vůbec číst. To já jako vůbec takhle neberu. Mně to přijde fascinující fakt získat marketingu, protože on skutečně měl videa, jak tančí na té romské svatbě, to se najdete na TikToku, a jako tak asi si to dobře spočítali, ale já jsem netušil, jako tak říkal jsem si, že prostě se určitě Babišovi podaří tam nějaký hlasy nahnat. Ale jako ty vole,
jakoby 246/4, jako, podíváme se, jestli se to třeba nezměnilo, jako od minulé, ne, 4,246, no takže, jako by lovely, no. Fiala je na ČT24, hele, nevidím ho tam, ale... Možná. Ano, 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 je tam Fiala. Chcete Fialu vidět? Dáme Fialu? Tak jo. ...kultivovaně komunikovali. Mně se zdálo, bohužel, že i média pomáhají právě tomu... Já se omlouvám, míříme teď do Strakovy akademie. Měl by tam být připraven premiér Petr Fiala, takže pojďme se podívat na prohlášení předsedy vlády k výsledku voleb. Premiéra Petra Fialy k výsledku druhého kola prezidentské volby. Pane premiére, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Především gratuluji Petru Pavlovi ke zvolení v pořadí čtvrtým prezidentem České republiky. Vyhrál občanský kandidát, vyhrály hodnoty, které reprezentoval, a to je mimořádně důležitá zpráva v této mezinárodně ekonomicky složité době. Jsem hrdý na české občany, děkuji všem za to, že využili svého volebního práva, a děkuji jim za jejich volbu. Těším se na spolupráci s novým prezidentem republiky, za chvíli mu osobně pojedu pogratulovat do jeho volebního štábu. Jde také o třetí významnou porážku Andreje Babiše a vypadá to, že jsme svědky začátku konce jeho politické éry v naší zemi. Ale nenechme se mýlit, může to být ještě dlouhé a nepříjemné. Máme za sebou jednu z nejhorších kampaní, nejodpornější volební kampaň v naší novodobé historii. Populismus se zde přímo propojil s extremismem a to je mimořádně nebezpečné. Byli jsme svědky lží, vyvolávání strachu, zpochybňování našich mezinárodních závazků. Viděli jsme snahu rozdmíchávat lidské vášně, zneužít obavy lidí. To doprovázely výhrušky násilím, nábojnice v dopisech, lži o úmrtí kandidáta. To všechno je daleko za hranicí toho, co by mělo být standardem v slušné a demokratické zemi. A bohužel naše společnost z té kampaně vychází rozdělená. Chtěl bych se proto nyní obrátit na všechny politiky, ale i ostatní veřejně činné osobnosti, včetně novinářů, abychom společně udělali v následujících měsících všechno proto, aby se ta situace co nejdříve sklidnila. Abychom se semknuli, abychom byli schopni společně zvládnout problémy, kterým budeme muset i v tomto roce čelit. Připomínám, že válka na Ukrajině stále trvá. To bude i nadále zásadně ovlivňovat naši ekonomiku. Vláda bude tvrdě pracovat, abychom situaci zvládli, abychom ji zvládli alespoň stejně úspěšně, jako jsme zvládli loňský rok a tuto zimu. Je dobře, že na Pražském hradě bude prezident, který si vytkl za cíl spojovat různé názory a postoje a sklidňovat konflikty. To je v této době mimořádně důležité pro naši společnou úspěšnou budoucnost a já se na spolupráci s panem prezidentem Pavlem těším. Děkuji. A nyní prostor pro dotazy. Česká televize. Děkuji. Dobrý den, Karolína Jelínková, Česká televize. Pane premiére, a jak byste chtěl tu spolupráci... Ale vidíme, dámy a pánové, v pozadí, jak vystrkuje Petr Pavel růžky a bude mít proslov. A my si ho pustíme, ten proslov, určitě si ho pustíme. A dámy a pánové, já mám pro vás v tuto chvíli mám pro vás jednu věc. Koukal jsem na Instagram teďka. Děkuju vám za všechny, jakoby mám od vás spoustu tady označení, spoustu zpráv, které mi tady od vás přišly, asi nestihnu odpovědět všem, ale děkuju vám za jakoby fakt obrovský jako feedback, který od vás dostávám. Dámy a pánové, takže takhle, no a mám tady pro vás nějaký věci, které bych rád přečetl. Hedži, prosím vás, poslal stovku, má tady návrh na volební náladu, kterou
dávat nebudu, protože nevím, co je to za lidi, ale jsou tam nějací lidi, Hedži, to budeš asi ty, jako, předpokládám. Za Ostravu se stydím, pardon, omlouvám se, ne, je to Hedži, jasně. Pardon, teď jsem se úplně zásek, jak jsem měl. Hedži, děkuji za stovku, já děkuji tobě za to, že jsi poslal donate a máš moc krásnou fotku. Dámy a pánové, uživatel Klid poslal stovku a píše, prosím, nová volební nálada, za Ostravu se stydím, dobře, dávám novou volební náladu, tadlensta už je, tadlensta tam nejsou cizí lidi, tu dát můžu a je to moc pěkná a sympatická volební nálada, takže dámy a pánové, jdeme ju tam frknout a jak ju tam dám, takhle, hopla, dívejte se, ta-da-da. Ale kámo, to je jako VD6, to si myslím, že je volební nálada, kterou jsem nečekal, že tady dneska bude mít, ale vlastně docela dává smysl. VD6, počkejte, tady. Ale hovno, vole. Takhle. Tada! Dějte se, máme novou volební náladu. Co to má za čepičku, kámo? Co to je za čepičku? To má pěnu na té čepičce? Aha, docela flex, jakoby. Tak to máme novou volební náladu. A co tady máme dál? Petr Fiala furt řeční a Petr Pavel čeká, až pan Fiala se dořeční. No tak pak si opustíme, nebojte se. Napomenové, Urbinátor poslal stovku, píše Bruntál město dementů, stejné jako Louny, ty vole, vítej v klubu. To bych takhle neřekl, Urbi, nemyslím si, že někdo je dement kvůli tomu, koho volí. A rozhodně, ale jakoby, a v Bruntále už vůbec ne, Bruntál je krásné město a mám to tam rád a mám tam spoustu kamarádů a známých. Ještě, že ostatní zachrání, tak ještě vin Pavla o 600 tisíc a víc a budu mega happy. Vsadil jsi z Urbi na Pavla, jo? No, tak to jsi, vole, vsadil líp jak já. Mm-hmm. Já jsem vlastně projebal 5 000, co? Ale tak vy mi je tady naposíláte na donatech dneska, takže v pohodě, ty vole. Já si to odmakám tady během toho streamu dneska, těch 5 000, doufám. Ale jako, vlastně bych neměl mít radost, já bych se měl být smutnej. Proč mám radost? Já bych měl být na straně, že jsem přišel o prachy, ty vole, a přitom mám radost. To je prostě jako zázrak. UFO porno poslal stovku, píše zakačku s flíkačku, vole. Já jsem neřekl, kdy vám ukážu prsa. Třeba je ukážu až za rok, volet, nebo třeba je ukážu za měsíc prostě. Zavoláme Leošovi za chviličku. Zavoláme Leošovi a já se Leoši určitě zeptám, jaké jsou pravidla té sásky. Hans poslal 200 korun, píše, koukni na Uhelnou Příbram, kde je jeho největší mléčná farma, ale není tu snad každý, kdo volí Bureše. Uhelná Příbram, hej, to kámo, vůbec nevím, kde je, jako jo. Ale za 200 to pro tebe udělám. Uhelná Příbram. Uhelná Příbram. Tak, počkej. Kompletní výsledky. A tady někde by se dalo, tady. Uhelná. Ty vole. Uhelná Příbram, okres Havlíčkův Brod, slyším poprvý tohle. To je v pohodě? Ježišmarja, ty vole, jako... Jakože vdívej se normálně, prostě pohodička. Jasně, trošku vyhrál Babiš, ale jako do pohody. Děkuji za 200 korun. Uživatel Pavel, dámy a pánové, poslal stovku a píše, upřímně mě mrzí, že ti na těchto volbách tolik záleží. Bohužel je dneska vidět, že jsi víc etatista než anarchista, jak často tvrdíš. Pavle, mně je to v zásadě úplně jedno, co si kdo o mě myslí, do jakého táboru spadám nebo ne. Já tohle to strašně nesnáším, když člověk řekne, že někdo je a pak mu jako někdo tvrdí, a třeba když člověk řekne, já jsem levičák a pak přichází a říkají, ne, ty nejseš správný levičák, ty proč děláš tohle to? Nebo řeknete prostě, že jste jako, mě úplně rozčiluje jakoby boj za nálepku a z těchto z těch důvodů tak jsem často neříkal, že
jsem nějaký podporovatel nějaký strany. Každopádně já se k tomuhle tomu vrátím, řeknu ti, proč mi na těch volbách záleží a nesouhlasím s tím, co říkáš, ale dámy a pánové, my se pustíme, protože tady máme Petra Pavla, který bude mluvit. Asi. Šéfa vojenského výboru NATO, jen tak pro forma. Dneska můžu říct něco úplně jiného. Vítám vás na tiskové konferenci zvoleného prezidenta Petra Pavla. Přivítali, ale to je asi zbytečný. Děkuju vám. Kámo, to je úplně prostě jako brečím, vole. Vod. Vole, Avatar 4, jako. Moc vám všem děkujeme. Já bych moc rád nejenom poděkoval všem, kteří mě volili, ale zároveň bych také chtěl poděkovat i těm, kteří mě nevolili, ale přišli k volbám. Protože tím dali jasně najevo, že ctí demokracii a že jim záleží na tom, jak tahle země bude vypadat. Rozumím i tomu, že se mnozí teď cítí zklamaní, protože jejich favorit nevyhrál. Ale zároveň také vnímám to, že v této zemi nevidím vítězné nebo poražené voliče. Vidím, že v této volbě vyhrály hodnoty. Vyhrály hodnoty jako pravda, důstojnost, respekt a pokora. A já jsem přesvědčený, že tyto hodnoty sdílí naprostá většina z nás a že rozhodně stojí za to, abychom se snažili, že budou součástí našich životů a aby se také vrátili na hrad a do naší politiky. Já jsem připraven svojí službou nejenom do naší politiky, ale i na hrad je vrátit, zasazovat se o ně a nadále je rozšiřovat. Rozhodně to ale nezvládnu sám. Nezvládneme to ani my, kteří jsme se sešli v tomto sále. A nezvládneme to ani s těmi všemi, kteří mě volili. Musíme společně přesvědčit všechny občany této země, že návrat k těmto hodnotám a návrat normální smysluplné komunikace nám výrazně pomůže zlepšit kvalitu života v této zemi. Hey!
Nebude to rozhodně jednoduché, ale také to není nemožné. A já jsem přesvědčen o tom, že máme kromě těch rozdílů a příkopů, které nám mnozí připomínají, že máme mnohem více toho, co máme společné. A je to nejenom společný jazyk, krásná země a její úspěšná historie. Je to především naše společná budoucnost, ale i problémy, kterým dnes a možná i budoucnu budeme čelit. A je důležité, abychom tyto problémy byli schopni řešit společně jako jedno společenství. To společenství bohužel teď je trochu zraněné. Je zraněné právě skončenou prezidentskou kampaní, je zraněné souběhem krizí, kterými jsme si prošli a procházíme v poslední době, ale je také zraněné stylem politiky, který u nás v poslední době převažoval. Politika konfrontace, politika vzájemného osočování a politika hledání důvodů, proč něco nejde, místo toho, abychom hledali společná řešení. To se musí změnit. A já si myslím, že vy jste mi dnes pomohli udělat první krok na cestě k této změně. Ale k tomu, abychom to dotáhli do konce, budeme opravdu potřebovat, aby k tomu přispěli všichni občané. A já jsem přesvědčen o tom, že bychom si měli přát Českou republiku, která nebude se vyznačovat blbou náladou, tak jak to označoval kdysi Václav Havel, jako frustraci z toho, že se věci nedaří, ale že si zasloužíme Českou republiku, která bude republikou pohody. A já si myslím, že na to máme a že to dokážeme. Děkuju. A na závěr mi dovolte říct, že za úspěch svého prezidentství budu považovat pouze a jen náš společný úspěch. Moc vám děkuju. Moc vám děkuju a teď samozřejmě přichází na řadu fáze Oscarová, tedy děkování. A komu děkovat na prvním místě, než mojí ženě, která do toho šla odvážně se mnou a myslím si, že to byl největší hrdinský čin jeho dosavadního života. Po mé ženě to byl ten tým lidí, který mi byl po celou dobu nejblíž a já bych je teď rád postupně přivítal na pódiu. Takže jestli můžeme, začneme Pavlou Niederle. Další Michal Repa. Tomáš Richter. Linda Jozvia Kopecká. Michal Niederle. Martin Klčo.
Martin Burger. Markéta Řeháková. Markéta Čuříková. Petra Vykydalová. Michaela Archalousová. Míša. Táňa Klocová. Markéta Křepelová. Eva Hromádková. Petr Štěpán. Honza Kříž. Eliška Michálková. Lucie Obdržálková. Honza Král. Míša Lebeda. Radko Okovský. Josef Blaho. Richard Kolbe. Martin Starý. Martin Přikryl. Petr Kolář. Štěpánka Pivcová. Stylistka, ty vole, stylistka, tak to taky. Tomáš Fongus. Zuzana Bemiš. Matěj Štěpán. A vypadá to, že jsme u konce. Tak to je celý hvězdný tým. Tak. A teď předám slovo zpět Markétě. A už mi to funguje. No, děkujem, no. To jsem teda ještě nezažila. Vidíte, že jsme velký tým, ale samozřejmě hlava jen jedna. Já myslela paní Evu. Děkujem. Ještě nám chybí Micka, říká paní Eva. Ta je v krabici. Ne. Děkuju moc všem za podporu. Děkuju všem, že jste přišli. A
teď bych ráda pozvala na pódium speciálního hosta, zpěváka, který nám pomůže tento okamžik stvrdit tím symbolickým gestem. Mám zpívat taky? A to je Ondřej Ruml. Mám zpívat všichni? Mám zpívat, dámy a pánové? Yes, let's go. Mde, dámo, fuj. Ne, nebudu vám to kazit. Bo. Kde domov můj, kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká. Zase já mám pocit, že to je za trest. Za mě. Ne, pan generál samozřejmě a prostě... Ježi... No já jsem zapomněla. Děkuju, já se to naučím. Bude to trvat chvilku. No prostě pan prezident. Si tak nějak chtěl symbolicky poděkovat tomu velkému týmu, který tady stojí. A který ho provedl celou tou kampaní, která byla někdy nepříjemná trošku. Někdy fajn. A myslím, že je teda na čase týmové video. Je to pravda? Jo, tak se já jsem se spletla. Hlavně, ať v tom videu není nějaká, vole, hudba autorská, vole. Mediální otázky. Máme tady nějaká média. Jo. Já jsem médium. Mě už někdo vyčítal, že bych měla být víc seriózní, když jsem teď mluvčí prezidenta. Prosím Českou televizi, jestli tady někde je. Ty, ano. Ano, Petr Vašek. Michal Kubal, Česká. Michal Kubal, pardon, jasně. Ale Petr na mě mával. My máváme všichni. Pane zvolený prezidente, já se teď kouknu na aktuální čísla. Účast přes 70%, získal jste víc jak 3 miliony 160 tisíc hlasů. To je o 300 tisíc víc. Nahradě jedou z kartovačky, ty vole. Víc než 2% okrsků, přesto už jste získal o víc než 300 tisíc hlasů, víc než Miloš Zeman ve své neúspěšnější volbě, to znamená před 5 lety. Dvě otázky. Jak si vykládáte, že právě tahle volba přilákala tolik voličů? Co uděláte s tímto mandátem? A vlastně ještě třetí otázku. Už vám volal Andrej Babiš. Já začnu od konce.
Vzhledem k tomu, že na Andreje číslo nemám, tak nevím, jestli mi volal. To, že jsem získal více hlasů než Miloš Zeman, mě samozřejmě těší, ale beru to jako taky obrovský závazek, protože se ukazuje, že v naší společnosti nastalo obrovské očekávání. Po deziluzi z politiky, reprezentované především Milošem Zemanem a Andrejem Babišem, se ukázalo, že naše společnost na tom zdaleka není tak špatně a že hodnoty, o kterých se tady bavíme už dlouho, naší společnosti chybí. A já to vnímám skutečně jako velký závazek je vrátit zpátky. A jak jsem řekl, určitě to nebude lehké, ale já udělám všechno pro to, aby se vrátili. A k tomu využiju ten mandát, který mám, k ničemu jinému. Seznam zprávy. Michala Rambousková, Seznam zprávy, dobrý den, gratuluji k vašemu zvolení. Pane prezidente, doufám, že už vám tak můžu říkat před inaugurací. Ta kampaň byla místy nechutná, byla hrozná a ta společnost zůstala hrozně rozdělená. A všichni tady budeme muset žít společně, tak se chci zeptat, co bude ten váš první krok, který uděláte proto, abychom tady společně mohli žít a jestli na tom třeba budete chtít spolupracovat i s Andrejem Babišem. Děkuju. Já mám za to, že ten první krok jsem se snažil udělat už teď v tom úvodním slově, protože já to opravdu nevnímám tak, že by tady byli poražení a vítězní voliči. Já to vnímám tak, že jsme všichni občané České republiky, máme jiný názor na řadu věcí, ale to neznamená, že jsme na opačných protipólech, to neznamená, že jsme nepřátelé. To znamená jenom to, že se musíme spolu opět naučit komunikovat. A já, jak jsem řekl, myslím si, že naprostá většina voličů v této zemi se ztotožňuje s těmi hodnotami, o kterých jsem mluvil. Možná z trochu jiného úhlu pohledu, ale také chtějí, aby tady věci fungovaly, aby se na ně mohli spolehnout, aby na ně stát myslel a nezapomínal. A já jsem připraven komunikovat s každým, kdo bude mít zájem situaci řešit. A je mi celkem jedno, jestli bude z vládního tábora nebo z opozice, ale pokud bude mít jakýkoliv smysluplný návrh, který směřuje k řešení našich problémů, tak o něm budu rád přemýšlet a budu s ním rád diskutovat. A k tomu chci otevřít prostor pro všechny. Aktuálně.cz. Bez toho by to nešlo, pardon. Radek Bartoníček je tady s námi. Dobrý den, pane Pavle, já tady mám kolem sebe spoustu žen a oni po vás touží více, takže já jim dám mikrofon. Já mám taky kolem sebe spoustu žen, dáme, Pavle. Děkujeme Radkovi Bartoníčkovi, Katarína Vítková, rozhlas Televizia Slovenska. Vy jste to vyhrali, pan vlastně skoro už prezident, nie o Vous, jak hovoríte, ale o celý knír, takže gratulace zo Slovenska. Vaše kampaň byla slušná, vy jste byli autentický a my vidíme aj nějaké slovenské jména v vašem týme, které spolupracovali aj na kampani slovenské prezidentky Zuzany Čaputové, tak bych se ráda opýtala, aký podíl na tom mali Michal Repa, pan Burger a aký byste jim športovou terminologiou dali pozície, či to byly levé krídlo, pravé krídlo, trenér, asistent. Děká. Já jsem moc rád, že se mi takhle nahrála, protože já jsem jednotlivé členy týmu nemohl uvádět s žádnou charakteristikou, tak zrovna Michal s Martinem, to je takové, já jim říkám yin-yang duo, protože oni se tak neuvěřitelně doplňují ve svých protikladech, že byli naprosto neocenitelnou součástí týmu a já si myslím, že jsme byli všichni moc rádi, že je v týmu máme, protože i díky ním ten tým fungoval nejenom profesionálně, ale taky v naprosté pohodě. Takže já jsem opravdu moc rád, že jsme je v týmu měli. A co jsem v tom jinak jak já? Pane generále, pane prezidente. No dobrý, bez komentáře. Televize Nova.
Dobrý den, pane prezidente, já bych se chtěla zeptat, co budete dělat v následujících dnech, jaké budou vaše první kroky jako prezidenta? A pak taková poslední odlehčená otázka, už jste přemýšlel nad tím, kde budete bydlet? Já předpokládám, že dnešní odpoledne, večer a zítřejší den strávím s většinou s médií, takže tam asi program je jasný. Na pondělí už možná nějaké první schůzky, protože si myslím, že by bylo dobře se sejít aspoň s ústavními činiteli a pohovořit si o tom, jak budeme společně fungovat. A dále potom nastane příprava celého toho přechodného období, na kterém bude potřeba nejenom postavit tým, ale začít taky už stavět program na těch prvních pár týdnů, možná až dva měsíce, a taky vést některé konzultace. Já si myslím, že tohle všechno je před námi. A bydlet, no tak zatím budu bydlet doma, budu moc rád, že budu bydlet doma. A potom se uvidí. Já myslím, že přece jenom nejenom Hrad i Lány jsou stále ještě obsazené a bude tam asi potřeba udělat mnoho práce. Deník N. Kateřina Frouzová, Deník N. Dobrý den. Já mám otázku, jestli už vám volal pan premiér a jestli už plánujete, kdy případně nastavíte nějakou formu komunikace, tak abyste začali spolupracovat, protože to bude asi potřeba udělat celkem brzy, jak na zahraniční politice, tak vnitrostátních záležitostech. A druhá otázka, jestli můžu, mě by zajímalo, jestli máte nějaký plán, speciální projekt, kdybyste se věnoval dezinformacím, protože se ta kampaň ukázala, jak je česká společnost náchylná. Tak jestli se tomu budete nějak věnovat, děkuju vám. Já předpokládám, že nevyzradím žádné tajemství, že pan premiér se v případě úspěchu ve volbě tady objeví, takže asi můžeme očekávat. A pokud jde o dezinformace, tak já jsem se snažil rozptylovat po celou dobu kampaně a budu to dělat i nadále, protože si myslím, že je potřeba odmitizovat některé věci, o kterých se bavíme, protože nejenom, že nahání lidem strach, ale zbytečně jim také přidávají obavy tam, kde by je mít nemuseli. A možná zase o některých problémech nevěděli, protože se o nich nikomu nechtělo mluvit. Myslím si, že je potřeba lidi informovat férově, aby věděli, na čem jsou, nestrašit, ale taky nelakovat, a to je to, co jsem dělal celou dobu a budu to dělat i nadále. Respekt. Markéto tam. Jo. Dobrý den, pane prezidente, Ondřej Kundra z týdeníku Respekt, tady u Markéty, pod Markétou. Aha, už tak. Vidím. Máte mě. Dvě otázky dovolte. To poslední prezidentství končící Miloše Zemana bylo hodně poznamenáno vládou Martina Nejedlého a Vratislava Mináře různými neprůhlednými zakázkami, vazbami na Rusko, na Kreml. Děly se tam různé podivnosti. Mě by zajímalo, jak hodně se vy a vaše nová kancléřka chcete zaměřit na rozkrývání toho, co se na Pražském hradě dělo těchto posledních pět let, nebo se na to v uvozovkách vykašlete a půjdete dál. A druhá otázka, na Pražském hradě, on je vysoko nad Vltavou, nad Prahou, je to krásná stavba, prezidentům se tam velmi často stává, že se jim zatočí hlava, že pak nechtějí respektovat ústavu, že začnou dělat různé blbosti. Jaký vy budete mít korektiv, aby se vám tohle to nestalo? Zatím to nevykazujete, ale to neznamená, že se to nestane. Tak jak se proti tomu chcete bránit? Děkuju. Tak nejprve k chodu kanceláře. Já samozřejmě vnímám to, že prezidentovo nejbližší okolí bylo, a myslím, že naprosto právem vnímáno, jako jeden z hlavních zdrojů ztráty důvěryhodnosti celého prezidentského úřadu. A i proto chci věnovat velkou pozornost tomu, aby kancelář prezidenta byla od počátku stavěna jako profesionální úřad, který bude důvěryhodný, bude transparentní, bude komunikovat. A k tomu je důležité, aby tam proběhl při předávání hluboký audit. Já si nedokážu představit, že bychom měli
převzít úřad s tím, co se tam dělo, zavřít nad tím, nebo za tím dveře a předstírat, že se nic nestalo. Pokud tam budou jakékoliv... Pokud tam vzniknou jakákoliv podezření, tak samozřejmě budu trvat na tom, aby byla důsledně vyšetřena a dotažena do konce, protože není možné je nechat bez odpovědi. Myslím si, že to je jedna z věcí, která lidem hrozně vadí. A pokud jde o tu druhou otázku, tak já samozřejmě nechci srovnávat prezidentský úřad s funkcí, kterou jsem vykonával jako poslední, tedy předsedu vojenského výboru NATO. Ale ani z té se mi nezatočila hlava. A pokud jde o ten příměr s hradem vysoko nad Prahou, no já stejně bych naprostou většinu času strávil v podhradí, ne na tom hradě. Takže budu neustále v kontaktu s lidmi, tak jako jsem byl dosud, budu stejně tak jezdit k nám na vesnici, jako na ostatní vesnice, na kterých máme chaloupku a kterých máme spoustu lidí. A rozhodně nemíním nechat si zamlžit mozek funkcí, takže s tím nemusíte počítat. Ještě na ty blbosti. Blbosti. Ne, to byly, jako, jestli nezblbnu ve funkci, nezblbnu. Radek Bartoníček, teď už opravdu. Dobrý den, tady kolem mě bouchá šampaňské mezi příznivci, tak já budu hrozně rychlý. Pane Pavle, prosím vás, vy jste mluvil o lidech, kteří prohráli, kteří jsou teď zklamení. Dvě otázky. Nebojíte se další radikalizace společnosti, prosím, to je jeden dotaz. A druhým, můžete být více konkrétní, jak budete chodit k lidem, jak jim budete naslouchat, jak budete vnímat jejich problémy. A jinak děkuju celému týmu Petra Pavla za vstřícnost. Doufám, že to vydrží a my novináři samozřejmě budeme přísní, stejně jako na jiné politiky. Díky. Já jenom drobně opravím, já jsem řekl, že rozumím tomu, že někteří budou dnes zklamaní, ale taky, že nevidím voliče, kteří by prohráli. Já to takhle skutečně necítím. A jak s nimi budu komunikovat? No, jako jsem to dělal dosud. To znamená, když jsem jezdil do regionu, samozřejmě jsem tam jezdil jako soukromá osoba, ale já v tom nebudu vidět moc velký rozdíl. Já se budu snažit mluvit s lidmi, tak jako jsem s nimi mluvil dosud, o jejich konkrétních problémech, o tom, jak vidí dopad vládních opatření, jestli jim to pomáhá, nepomáhá. Budu se bavit s odborníky na různých úrovních, budu sbírat zkušenosti, budu sbírat pozitivní příklady, abych je mohl potom prezentovat dál. Myslím si, že na tom není potřeba nic měnit. Je to normální forma komunikace. Já nevidím úřad a osobu prezidenta jako někoho, kdo stojí na piedestálu, ale jako někoho, kdo může jít za lidmi, aniž by se bál s nimi mluvit, protože já jsem zatím nikdy tenhle ten pocit mít nemusel a doufám, že mít nebudu. Přísný i na vládu Petra Fialy. Budete na ní přísný, budete na ní dohlížet. Pokud udělá něco špatně, ozvete se. Děkuju. Já říkal jsem to v průběhu celé kampaně a nebyly to jenom kampaňové argumenty, že nejsem vládním kandidátem a pokud s vládou mám v čem souhlasit, tak si mi budu rád souhlasit. Pokud s nimi v něčem nesouhlasím, tak jim to dám jasně najevo. A hlavně nebudu dávat jenom najevo nějaký nesouhlas, ale když s něčím nebudu souhlasit, tak také budu mít konkrétní návrh, jak by to asi mělo být lépe. A tyto argumenty budu právě opírat o diskuze s odborníky, s veřejností, tak aby to mělo naprosto reálný základ. Mám tady velice naléhavou primu CNN. Matěj Rychlý, CNN Prima News. Pane Pavle, proč podle vás dali voliči přednost vám před protikandidátem? Co byste jim vzkázal těm druhým voličům, kteří vás nevolili? A co vás v kampani je na konci nejvíce zaskočilo? Já mám za to, že velká část veřejnosti opravdu viděla v jasných barvách především kampaň ve druhém kole. A viděli ten propastný rozdíl mezi argumentací obou kandidátů.
Já jsem se po celou dobu snažil nejenom nedopustit se žádné lži, dopustil jsem se několika přešlapů, ale ty byly spíš omylem, ale rozhodně jsem nechtěl nikdy vést kampaň, která by byla založena na negaci nebo na strašení. A myslím si, že tohle mnoha lidem opravdu vadilo. A proto se zachovali tak, jak se zachovali, protože volili ne ani tak Petra Pavla, jako spíš nechtěli to, co reprezentoval Andrej Babiš. No, těm, kteří mě nevolili. Za to, že se tyhle společnosti vrátil sebevědom. To je to, co se udělali. Vrátil sebevědom. A o návrat sebevědomí se budeme snažit samozřejmě i dál, protože to je to, co potřebujeme. Já možná ještě jenom říct, počkejte za 5 let. K tomu oslovování voličů Andreje Babiše. Myslím si, že to jediné, čím je mohl oslovit, je to, že jsem otevřený i jejich názorům. Andrej Babiš a obecně opozice si stěžuje velice často, že jim vláda nenaslouchá. Já jsem připraven jim naslouchat. Jsem připraven poslouchat jejich argumenty a přemýšlet o nich, pokud opravdu budou směřovat k řešení a nejenom k negaci toho, co dělá vláda. Protože to považuji za smysl. Deník Kateřina Perknerová. Kateřina Perknerová, Deník, dobrý den, blahopřeji k vítězství. Vy jste v kampani mnohokrát zmiňoval jméno Václava Havla, takže bych se vás ráda zeptala, v čem byste chtěl navázat právě na jeho prezidentství, a protože předpokládám, že chcete zůstat na Pražském hradě 10 let, tak by mě zajímalo, zda budete mít jasný plán na to, jak z hradu udělat zase kontaktní, otevřené, milé, možná i světové místo, včetně toho, že by měl svého architekta, jako jim kdysi byl Josip Plečnik. Děkuji. Já bych považoval za velice troufalé, možná až podbízivé, snažit se jakkoliv stylizovat do role Václava Havla. Já bych se mnoha věcech chtěl inspirovat, ale jsem si naprosto vědom toho, že se tady bavíme o dvou úplně odlišných osobnostech, ale taky o dvou naprosto odlišných obdobích a souboru okolností. Mně se moc líbil civilní výkon funkce prezidenta Václavem Havlem a to je jedna z věcí, na kterou bych rozhodně navázat chtěl. Stejně tak se mi líbilo i to, že naslouchal odborníkům, svolával kulaté stoly, ať už to byla HNK Málie v Lánské oboře nebo kdekoliv jinde, kde nejenom se nechal od odborníků informovat o detailech různých problémů, ale také tam vlastně sbíral možnosti řešení. To si myslím, že je taky velice dobrá věc. A potom i ta otevřenost, kterou jste zmínila, já jsem o tom mluvil mnohokrát v kampani a předpokládám, že to budou jedny z prvních kroků nejenom fyzické otevření hradu, informační otevření hradu, ale taky mnohem více akcí, které lidi na hrad přitáhnou. A to nejenom v oblasti kultury, ale i třeba vědy nebo některých aktuálních problémů, které je potřeba řešit. A když jste zmínila architekturu, tak Tomáš Garrigue Masaryk měl svého Plečníka a já budu moc rád, když se mnou bude spolupracovat architekt Pleskot. Já se velice omlouvám, ale kvůli nabitému časovému programu máme prostor na poslední dva dotazy. Deník Blesk. Forejtová Blesk zprávy, gratuluji pane Pavle a můj dotaz míří na to, když jste si uvědomil, že vyhráváte a co říkáte na to, že vám ty výsledky byly nakloněny už poměrně na začátku. A druhý rychlý dotaz, je třeba něco, co byste vrátil zpátky v té kampani, čeho litujete? Děkuju. Vzhledem k tomu, že ta kampaň byla úspěšná, tak ne. A pokud jde o ten moment, no já v řadě věcí nechávám na názorech odborníků a v době, kdy mi moji odborníci řekli, že to vypadá dobře, tak jsem tomu začal věřit. Tak. Dobrý den, Martin Šebu, Lidové noviny. Česká televize pustí to, Babiš určitě ze záznamu. A zároveň bych se chtěl zeptat,
No, potom desetiletí Miloše Zemana si počkáme ještě. A vašich pěti letech k tomu, když budete končit svůj pětiletý mandát, co je ten váš hlavní cíl, co jste si vytýčil? Co je to, co by si Petr Pavel chtěl říct v roce 2028, až bude skládat účty a bude vlastně konec jeho mandátu? Děkuju. Já jsem to tady naznačil v tom úvodním slově a sice změnu atmosféry v naší zemi. V tom, že se přestaneme litovat, přestaneme si stěžovat, začneme si plně uvědomovat, jaké štěstí máme, že žijeme zrovna v téhle zemi, jaký potenciál má a začneme ho naplno využívat. Myslím si, že skutečně není jediný důvod, abychom byli méně spokojení, než jsou země, které se v tom hodnocení happiness indexu umisťují na prvních místech, protože všechny předpoklady k tomu máme. Je akorát zapotřebí se přestat dohadovat a místo toho, abychom hledali důvody, proč něco nejde, začali odstraňovat překážky a hledali řešení, jak to udělat a udělat to pokud možno co nejrychleji. Protože pak budeme opravdu žít v pohodě a myslím si, že je to dosažitelné. Možná už za těch 5 let ne sice všechno změnit, ale změnit atmosféru a nastavit kurz. To se dá. Pardon, Markéto, vzhledem k tomu, že to byl poslední dotaz, já jsem neměl možnost poděkovat všem dobrovolníkům, kteří se podíleli na mé kampani. A byli to ne... Mám tady for, že na Hradě už teď neleje prezident, ale jeho tisková mluvčí, což je příjemná změna. Dámy a pánové, my, seš volební nálada, prosím vás, dámy a pánové, my pustíme Andreje Babiše hned poté, co ho pustí Česká televize, takže máme to tady teďka živě a předpokládám, že Česká televize pustí Babiše velice brzo. Já jenom bych chtěl představit moje dva hosty, kteří během proslovu Petra Pavla přišli. Mým prvním hostem je politoložka, novinářka, moje přítelkyně a editorka na Tolku Alžběta Švarcová. Ahoj. Ahoj. A mým druhým hostem je Richard Kraus, kněz, prodavač ve stánku s rychlým občerstvením, novinář, moderátor, editor, producent na Tolku a Standa Show Richard Kraus. Dobré odpoledne. Tak, že? Jakoby, profesionální. Krása. Tak, a co my uděláme, to je to, že společně se podíváme na to, jak brečí Andrej Babiš. Předpokládám, že Česká televize nám to každou chviličku pustí, takže nebudeme to pouštět z Facebooku Andreje Babiše. Jako to se děláte prdel, že Babiš jde dělat tiskovku v okamžiku, kdy má tiskovku prezident republiky, teda bych chtěl říct. Nerespektuje. Jakože mohl by respektovat aspoň tohle z toho, jakože to, a to je jako troll nějaký. Ale zase dobrá zpráva je, že už nám to může být jedno. Může nám to být úplně jedno. Jsou to nějaký donaty, které určitě dámy a pánové chci přečíst. A už si ukázal kozy. No, čukáme na Andreje Babiše, ještě tady není, jestli je to nějaká slideshow. Dámy a pánové, než ukážu kozy, tak na vás něco mám. Jsou tady donaty, říkáte, že se vám to dneska líbí, to je všechno super, je to moc fajn, ale je vás tady dneska docela dost, já bych vás chtěl poprosit o jednu věc, a to je o follow na Instagramu, protože je tady skoro 5000 lidí a mě 5000 lidí na Instagramu chybí k tomu, aby jsem měl 25000 lidí. No tak. Takže vás poprosím, abyste šli na instagram.com/standashow, dali mi follow a máte něco, co bychom mohli nabídnout divákům? Alžběto? Na Instagramu? No. Aby tam šli nějakou motivaci. Hele, já jsem tady četla, že někdo v chatu by chtěl vidět můj výstřih, tak bychom mohli ukázat třeba nějaký kozy na Instagramu. Ukážeš kozy? Ukážu, klidně. Ukážeš kozy jako na mém Instagramu? Jako když to tady teďka vypneš a půjde to jenom na Instagram, tam to skoro nikdo neuvidí, jo? Takže dámy a pánové, abyste měli motivaci pročít na Instagram Standa Show a dát mi follow, což udělejte. Bylo tam 21 000 lidí, je tady 5 000 diváků, když každý z vás půjde, tak tam třeba bude 22 000 lidí, 23 000. No, uvidíme, a zase uvidíme, kolik lidí zajímají kozy, že? A uvidíme, kolik lidí zajímají tvoje kozy. Takže abych já... nebyla smutná potom. Takže já, prosím tě, teda... Teďka ukáž tvoje kozy, já tě teďka fotím. Tak, fotím tě. Můžeš je schovat.
Tak, dámy a pánové, a na Instagramu Standa Show jsou teď, jakoby jedeme, prostě jedeme marketing úplně na dřeň. Jo, je třeba to vytěžit prostě normálně na férovku. Jsi nedával pozor poslední 14 dní, víš, v tom mediálním prostoru, ten marketing na dřeň, jako. Alžběta chce kozinné válku. Ano, ano. My jsme mohli říct. Ano, ano. Takže já dávám teďka na Instagram Standa Show a fakt tam běžte, podívejte se, teďka tam dávám Alžbětiny kozy, dámy a pánové, jsou tam, takže běžte, dejte tam follow a můžete se podívat. A my pořád čekáme na vyjádření Andreje Babiše, kterou předpokládám, že Česká televize připravuje. A už máme 21 200 lidí, výborně. Jestli se dostaneme na 21 500 lidí, budu velice spokojený. Poprosím, když tak ještě, jestli můžete dát odkaz do chatu. Já jenom moc děkuju za ty pochvaly. Na píšou, že máš pěkný kozy, tolik, tolik dobrých, jako tolik pěkných slov už jsem dlouho nečetla na adresu svých koz. A takhle. Tak. Počkej. Já vím, že jede Babiš na Facebooku, ale jakoby já bych rád, aby Babiš jel na České televizi. Mě to prostě potřebujeme od začátku, jako to nevím střihat někde do prostřed. Že? Nebudem, no. A předpokládám, že Česká televize toho Babiše nám pustí, to pustí, ne? Určitě. Já se podívám na novinky z Twitteru, jestli to tam někdo neinformuje, třeba Česká televize. Jako Andrej Babiš jede živě na Český. Ano, tak první věc, kterou čtu na Twitteru, proč Česká televize nevysílá projev Andreje Babiše, tak vidíte, že nejen my, ale i Twitter řeší tady otázky zásadního charakteru. Jako dívejte se, Česká jede. Petr Pavel zvolí jede Petr prezident. Pavel, no. Ano. A říkají tam něco k tomu, nebo co dělají? Já, oni nechávají dojet tu tiskovku. No, jasně. Tu tiskovku, tak no je dobrý. Tak je to prezident, no. Tak to je asi v pořádku. Tak je to prezident a druhý kandidát prostě nepočkal na konec. A můžete mi vysvětlit, proč ten Babiš nepočkal na konec tiskovky? Já myslím, že to je schválnost. Myslíš, že je to na schválnost? Já si myslím, že je to velká disrespect. Schválnost. Jakože myslíte, že Babiš takhle prostě jako... A ty se tomu jako dívíš? A dá se ta tiskovka spustit někde jinde, než na Facebooku? Nedá. Momentálně ne, no. Ale zase od něj slušný, že už pravděpodobně skončil, teda aspoň pokud jsem správně pochopila to, co jsem celka dočetla na Twitteru. Jo. Mm-hmm. No skončil, no. Dobrý. Takže a my hele, počkáme na Českou televizi, asi teda pořád. No ne, tam se ještě vykládá. No, já chci vědět vaše emoce. Volební nálada? Ano. A teď moje, jo? Teď to lidi nevěděli, co poslouchá jenom podcast. Ano. Už ho máme? Ne, nemáme, povídej nemáme něco. Já mám velkou radost pro lidi, kteří teda neviděli moji volební náladu, tak ještě do audia říkám, že já mám velkou radost, protože já jsem si myslela, že Pavel vyhraje, ale myslela jsem si, že to bude těsný. Já jsem zase si říkala, to bude klasika, prostě malý okrsky, Andrej prostě s přehledem a pak to budeme dotahovat na poslední chvíle ve velkých městech a ukázalo se, že ne. Což je super a jsem ráda, že Andrej prohrál rozdílem třídy. Je to já dobrá zpráva. Já jsem nasranej, že Babiš nepočkal s tou tiskovkou, protože já tady nejsem schopen pustit Facebook, teda by the way, a aha, on to nevysílá nikde jinde, protože bych se přihlašovat a nám to pustí. A on to nevysílá nikde jinde, jak na svém Facebooku. Ale ta Česká nám to dá. Česká nám to dá, no, to je jasný, že nám to dá Česká, ale počkáme si, hele, na dobrý věci je třeba si počkat. A na Andreje Babiše, jak brečí, To je jedna z nejlepších věcí, která se dneska prostě jako mohla stát. Ani trošku nám ho není líto. Ani trošku nám ho není líto, přesně tak. Ne. Já jsem chtěla právě říct, že ta křesťanská láska. Ne, to ne, křesťanská láska ne, to, o to nejde tam prostě jako spíš... Já jsem jako nechtěl být škodolibý, jo, na druhou stranu se říkám, jako za to, co udělal, je to něco, co sklízí, co zasel, to prostě sklízí. Jo, tak on samozřejmě pojede další kampaň, že on pojede volby teďka. Hele, 21,4 tisíce lidí na Instagramu, takže možná dneska dáme 21,5, což by bylo hustý docela. To bylo hezký, no. A máme tady donaty, prosím vás, Pavle, s tím, prosím tě, s tím anarchistou a tohle z toho, dáme si to do naší druhé části, protože já k tomu mám jako docela dost co říct, takže děkuji za donate, který teda teďka nezodpovím, ale rád ti na něho odpovím později.
Wade Wright poslal stovku, dámy a pánové, a píše, děkuju vám, dobří lidé, vy jste boží, zvládli jste to hezky a s klidem, teďka Standa, ukaž kozy. Mám ukázat kozy. Ne, bude svlíkačka, asi musí být dneska, ne? No měla by. Jakoby, musím ukázat prsa. Ale vy to ještě vyspecifikujete, ne, se Zlaušem? Ještě si zavoláme se Zlaušem a domluvíme se, jak to uděláme, ale skutečně, dámy a pánové, neodcházejte nikam, protože já mám sásku, kterou musím a splnit a kterou budu plnit. Uživatel a divák Hedži poslal stovku, píše, na fotce nejsem já, ale rozumím tomu, že to jako volební náladu dávat nebudeš, ať se daří, chápu, taky rozumím, děkuju Hedži, přeju i tobě, ať se daří. A Lukis 22 poslal stovku a píše, Stando, odvádíš skvělou práci, díky moc za pomoc při rozhodování a informace, které nám dáváš. Tak to je moc pěkný komentář, Lukis. Lukisi, to jsem taky moc rád a mám ještě spoustu dalších informací a věcí, které pro vás mám, protože vím, že třeba v následujícím týdnu, ve středu, tak můžeme říct možná, jaký host přijde, je potvrzená, ne, host ve středu? Ano. A Richarde, můžeš říct, jaký host přijde ve středu, kdo přijde? Já mám teďka normálně černou díru v hlavě. Já to vím. Můžu, řekni to. Můžu já. Přijde novinářka Světlana Vitovská. Ano, takže, paní Vitovská. Takže pojedeme, máme hned příští týden ve středu hosta z novinářské branže, paní Světlanu Vitovskou. Moc se na ní těším, Světlana Vitovská, moderátorka, která moderovala super debatu Drahoš Zeman před 5 lety, takže budeme si mít fakt o čem povídat, takže to možná budou i další nějaké informace, které ti tady na Standa Show snad poskytneme, na které se můžeš těšit. Tak, dámy a pánové, Babiš furt nikde, Česká televize evidentně se rozhodla, že bude ignorovat Andreje Babiše. Myslím, že to se střihávají. Radši. Myslíš, že dělají se super sestřih? Dělají super sestřih. Hele, mě to nevadí, protože tady je docela dost jakoby donatů, který můžu jako zatím číst, jo. Tak, abyste nám věřili skutečně na český. Na český je Marcelka s Kubalem a Andrej Babiš tam není. A já teda taky myslím, ne, oni tam musí mít přece kameru. No, uvidíme. Hele jo, ale mě ještě teda napadlo, že by fakt mohli udělat to, že to nepustí celý, ale pustí z toho jenom kousky. Jakože, ne, to by měli pustit celý. Jakože myslíš, že Babiš vytrolil Českou, že má tiskovku proti výherci voleb, tak Česká vytrolí Babiše, že mu tu tiskovku nepustí a sestříhá ho? No jak jsem říkal, co zasejvá, to by mohl sklidit, že jo? I v tomhletom. Ok, no dobře. No. TK píše, já nevsadil na Andreje Babiše, takže prachy ještě mám. Good game, well played. Děkuju TK za 50 korun teda, jakoby, ale 50 korun to jako nenajdeš. Ale má prachy prostě. Má prachy. Skrio 01, Stando, už byly ty kozy, díky, nebyly kozy. Ještě nebyly, ale budou. Jakub Voral píše, boucháme pomyslné lahve za to, že ten populistický estebácký vrah na 5 let zmizí do ústraní. Vrah, Jakube, nevím úplně, to bych asi takhle na férovku, to bych asi netvrdil takhle. Ne, že? Počkal bych se na soudy. Too much. Počkal bych se na soudy. Soudu. Přesně tak. Ale jinak děkuju za 50 korun. Petr Ochonský, český lev, se po letech vrací na hrad, to je pravda. Petr Učík, 49 korun, Pavlína Havránková, stovku. Pavel mluví a má to hlavu a patu. Neuvěřitelné, jsem dnes po 14 dnech doopravdy šťastná. Musím říct, že jsem šťastný taky. Ale jakože pozor, já jako fakt mám pocit štěstí. Jako. To jsem neměl třeba jako 10 let. Já v takový euforii nejsem. No, no. Každý večer, když se vrátím domů, pochopitelně. Ale jakože toto je poprvé v životě, kdy ty vole dopadly jako volby fakt dobře. Hele, Stando, vyhrál jsi dneska? Proč se ptáš tak s takovým úsměvem? Protože jsme se bavili o tom mnohokrát, že často volíme někoho, kdo vlastně tam jako není. Stává se vám to, že třeba ve volbách házíte ten lístek a říkáte si, no tato strana stejně nevyhraje. Jo. Jo, chápeme se. Chápu. Tak, možná se k tomu dostaneme později. No a ta tvoje původní otázka zněla? Můj původní komentář zněl, že já nemám asi takový pocit euforie, ale jsem vlastně takový jako spokojený, že máme tady prezidenta, který jako má šanci to sklidnit trochu.
Protože to, co se dělo v poslední době, bylo opravdu... No hnusný. Lidi, já jsem si to tady i zapsal, lidi, ale v chatu, co jsem četl chat během vystupování Pavla, tak mluvili o tom a říkali, tak co, už se těšíte do války, jako těšíte se na mobilizaci. Fakt, a jediný for dobrý, co tam byl, bylo, že by Petr Pavel měl jako prvního mobilizovat Andreje Babiše. Jako to by to bylo jediný dobrý for, no. No jo, tak. A Lukáš Vráblík píše Praha i vesnice. Praha i vesnice zvítězila nad lží a nenávistí. Ať žije Petr Pavel prezident. To je moc pěkný komentář, to dá? Děkuju Lukáši za 200 a líbí se mi to. A Dominik Široký píše Čau pane, vyšla vaše prognóza z minulého streamu. Máš ty čísla v hlavě? Řekl bych, že rozdíl hlasů rovná se Danuše Fischer a tak dále. Nebo nicméně na dálku cink cink. Dominiku, děkuju. Jak byla ta naše prognóza? Kolik my jsme to počítali minule? To je možná docela zajímavý, pamatujete si to z hlavy, ani prd, že? Ne, já se akorát pamatuju, že nám to vyšlo víceméně vyrovnaně ve chvíli, kdy jsme nezapočítávali nerozhodnutý voliče a zároveň jsme dost jako podhodnocovali hlasy pro Pavla, aby jsme nebyli moc optimistický. Můžeme si na to podívat, to bylo to první video, jak kdo vyhraje volby, tohle z toho. Jo, reklama, pěkný. Já se chci podívat přesně na to, jak jsme to propočetli a na to, jak to dopadlo. A já myslím, že tady. Takže my jsme to spočítali, ty vole, vidíte to? Vidíte to? My jsme spočítali, že Andrej Babiš bude mít 2 255 000 a on má 2 394 000. A spočítali jsme, že Petr Pavel bude mít 2 570 000 a má 3 300 000. 800 000. My jsme nepočítali s těma lidma, co nezůstali sedět doma. No, no ona se mírně vlastně zvýšila volební účast, ale jenom mírně, ale zároveň my jsme, já vím, že my jsme to fakt hodně podhodnocovali, že jsme... Byli jsme pesimistický. Jo. Jako... Ale to znamená, že ten Babiš, tohle to, co my jsme tady měli v té tabulce, tak to byl součet lidí, co jsme věděli, že byli v minulém kole a půjdou volit znova, že jo? My jsme vlastně to udělali bez lidí, co nebyli volit a půjdou. Tiskovka na český. Tiskovka na český, ok. Babiš, jo? Mm-hmm. Ok, tak jdeme na to. Jdeme na to. Kde to mám to? To je samozřejmě obrovský triumf. Chceme Babiše. Já si dovolím ten rozhovor přerušit a teď míříme na Chodov do centra Andreje Babiše. Předávám slovo Martinu Řezničkovi. Dobré odpoledne taky ze štábu Andreje Babiše, kam Andrej Babiš už dorazil. Bylo to pár minut před 16:00 odpoledne. Když dorazil, tak jeho spolustraníci i jeho tým mu vřele tleskali tamhle na tom balkóně nahoře. Těšíte se na brečení? Pak jsme nějakou chvíli čekali, až sejde k nám dolů. No a stejně jako to bylo v tom prvním kole, tak i v tom druhém si stoupl tamhle za pultík na pódium a začala tisková konference, která byla méně tvrdší než ta první. To zcela určitě. Andrej Babiš byl velmi vstřícný na začátku toho projevu, ještě předtím, než dorazil. Ta atmosféra tady byla chladná, bez emocí absolutně. I během té tiskové konferenci tleskali jenom jeho příznivci, stoupenci, kteří sem přišli a zastoupili i novináře. Andrej Babiš začal tím, že pogratuloval vítězi, mluvil o tom, že je potřeba natáhnout tedy vstřícnou ruku a že pokud si to bude nově zvolený prezident přát, tak že čeká na nějaký kontakt, že ten kontakt vejde. Když jsem se ho potom zeptal sám na závěr té tiskové konferenci, zda ten kontakt nebude iniciovat on, tak odpověděl, co za chvíli uvidíte přímo v té tiskové konferenci. Již záznam právě skončené tiskové konferenci si můžete poslechnout právě teď. No, dobře. Aha, vidíme, co tam bylo. Děkuju moc. Oni, ty ty máš tady speciální. Já jdu z druhé strany, ne? Co budeme dělat s těmi kytkami? To odložíme, asi ne? Asi míry, ne? To je dobře? Jo. Vážení spoluobčané, dámy a pánové, gratuluji panu Petru Pavlovi k vítězství a uznávám porážku a blahopřeji mu, že se stane příštím prezidentem České republiky. Chtěl bych mu popřát,
aby byl prezidentem všech občanů České republiky, aby vnímal jejich problémy a aby bojoval za zájmy České republiky. Chtěl bych strašně moc poděkovat našim voličům. Dosáhli jsme famózní výsledek. Famózní výsledek. A teďka se na to dívám. 2 377 000 je víc než výsledek Spolu a Pirstanu ve posledních sněmovních volbách. Strašně moc děkuji za vaši podporu. Děkuji za podporu na mítincích, děkuji podporu, kterou jste mi posílali dopisy na sítích, telefonicky. Strašně moc si toho vážím. Byli jste fantastický. A nic nekončí, protože my tady Hnutí ANO, a já jsem byl kandidát Hnutí ANO, budeme stále pro vás. Chtěl bych poděkovat mojí paní, protože skutečně sám jsem byl překvapen, jakým způsobem mě podpořila. A jsem rád, že naši podporovatelé ji mají rádi, protože ona má ráda lidi, pracuje v nadaci a spolu jsme si to užili. Takže moc děkuju. Nebylo to jednoduché, ale myslím si, že Monika to zvládla skvěle. No, samozřejmě děkuju Hnutí ANO, které mě podporovalo. Tady určitě všechny znáte. Alenka Schillerová, Klára Dostálová, Karel Havlíček, Honza Richter. Já vím, že je první jméno. Taky. Aleš, dobře, no tak těch Juchelků je strašně moc. No a Vláďa Vořechovský. Takže díky moc a samozřejmě, prosím? A Tünde? No a Tünde, samozřejmě, tým. Tünde, Bárta, všechno to řídila to skvěle. Já bych chtěl poprosit všechny naše podporovatele a všechny naši fanoušky, aby akceptovali, že jsem prohrál, a akceptovali, že máme nového prezidenta. A já jsem přesvědčen, že jste to nebyli vy, kteří dělali ty různé ataky. A mně je strašně líto, že například Tünde strávila poslední dny víc na policii České republiky než v našem týmu. Já vás prosím, a prosím i pana příštího prezidenta, aby vyzval své podporovatele, aby neničili majetek mého nejbližšího týmu, aby nenapadali jejich děti ve školách, aby lidi, kteří podporují Hnutí ANO, nepřicházeli o práci, aby přestalo to násilí. Já zásadně odmítám, že bychom dělali nějakou negativní kampaň, a kdo to viděl, i ten Prchal není žádným autorem ničeho. Není to pravda. A pokud je někdo objektivní, tak to všichni viděli, jak to bylo na náměstí. Ale k tomu se nechci vracet. Dvě skvělé zprávy. Hnutí ANO, a já jsem byl kandidát Hnutí ANO, a chci poprosit všechny voliče, aby přišli ve sněmovních volbách a dali nám 2 382 000 hlasů. Protože Hnutí ANO je tady jediné, které pomáhá lidem, bojuje za zájmy lidí, a myslím si, že pro Hnutí je to nová motivace. Nová motivace, aby jsme oslovili další voliče a aby jsme zásadním způsobem vyhráli v parlamentních volbách. Takže to je první pozitivní zpráva. No a druhá pozitivní zpráva je pro naši rodinu, pro naše děti, pro moji paní. A já vám přeju svět bez Babiše. Zapomeňte na Babiše. Já zdravím celý Twitter, chápu to. Takže zkuste žít bez Babiše.
přestaňte ráno vstávat z nenávisti k Babišovi a večer usínat. Já jsem vybudoval hnutí, to hnutí je úspěšné a to hnutí pojede dál. A my budeme mít samozřejmě předsednictvo, kde vyhodnotíme celkově kampaň a sdělíme našim občanům další strategii. Takže já tady budu dál pro lidi, můžete se na mě obracet, určitě vám budeme pomáhat i s mojí paní, i v rámci nadace, i individuálně. A o tom, kde budu a nebudu v budoucnosti, rozhodné předsednictví, ale určitě si myslím, že i když jsem prohrál, tak jsem samozřejmě motivován, aby hnutí pokračovalo. Jsem velice rád, že pan příští prezident Pavel nespomněl moje jméno v projevu. To si vážím, na rozdíl od jiného pána, který ho vzpomněl třikrát. Jo, mám být hodnej. Dobře, tak už mlčím. Takže to je všechno, já vám přeju hodně zdraví. Myslím si, že to dopadlo, jak se to čekalo. Ten soupeř byl strašně silný, nebylo to jenom 5 stran, ale samozřejmě všechny média, ale o tom už někteří mluvili, takže já už budu hodnej, už mlčím a teďka se můžete ptát. Tak, prosím, paní. Jo. Ano. Dobrý den, Sabina Dračková, CNN Prima News. Pane předsedo, já se vás chci zeptat, jednak jste mluvil o tom, že tyto volby budou referendem o Andreji Babišovi, tak co to tedy znamená, jestli lidé řekli, že vás v politice nechtějí, zajímá mě, jestli ale budete zůstávat poslancem, tedy jestli budete víc chodit do sněmovny, a taky mě zajímá, jestli oslovíte pana Petra Pavla pro nějakou případnou spolupráci, jestli s ním budete chtít na něčem spolupracovat. Děkuju. Tak já nevím, jestli lidi nechtějí, když tam vidím 2 milióny 386 tisíc lidí, tak ono to asi tak nevypadá. Takže já si myslím, že když to ještě trošku potřebujeme víc hlasů, aby jsme měli o 1 milion víc než ve sněmovných volbách 2021. Takže je to jednoznačný úspěch hnutí ANO. Já jsem byl nominován za hnutí ANO a o tom, co bude se mnou, o tom rozhodne předsednictví, které můžu říct už termín? Můžu, ne? 8. 8. ledna máme předsednictví. Teda února. No, víte, já jsem ještě v lednu. Takže února. 8. února. A ptala jsem se ještě na tu případnou spolupráci s panem Pavlem, kdy ho třeba oslovíte, jak s ním budete chtít spolupracovat, protože i vy jste říkal, že budete chtít spojovat v případě, že třeba nevyhrajete, že budete chtít tu rozdělenou společnost spojovat, tak konkrétně určitě, mě zajímá, určitě. Jak. Já jsem to jasně řekl, že pokud bych se já stal prezidentem, tak bych nabídl spolupráci panu premiérovi. Pan premiér se snaží namluvit lidem, že to byl občanský kandidát, všichni dobře víme, že to byl vládní kandidát. Takže já čekám, pokud bude zájem od pana prezidenta, že on osloví mě. Pokud chce teda spojovat, protože přece jenom 2 miliony 387 tisíc hlasů je celkem dost. Drtinová DVTV, pane předsedo, neukázal výsledek nakonec to, že voliči nechtějí za prezidenta někoho, kdo jim místy neříká pravdu? Paní Drtinová, no, já velice oceňuji ten rozhovor pana Veselovského s paní Nerudovou, tak to skutečně musím říct, že to bylo velice fajn. Rozhovor s paní Nerudovou, první jsem vedla já, druhý vedl kolega Veselovský. Na tu vaši otázku nemám žádnou odpověď. A budete cílit při příštích volbách třeba u sebe na větší pravdomluvnost? My můžeme si říct, kdo lhal a kdo nelhal. Jo? A nechci tady mluvit o co dělali média. Já myslím, že to není vhodné dneska. Dneska je to oslava, máme nového prezidenta. Všechny média podporovali pana prezidenta, paní Zlámalová to vlastně řekla. Dokonce i dnes, takže já k tomu nemám co říct. Dobrý večer, Martin Řezniček, Česká televize. Pane Babiši,
Vy jste řekl, že rozhodne předsednictvo o tom, o vašej vazbě na hnutí ANO nadále. Mě by zajímalo, s čím tam půjdete. Máte jasno, jestli chcete zůstat poslancem, případně zase změní vaše pozice? A druhá otázka, jenom navazuji na to, na co se ptala kolegyně. Skutečně čekáte na to, až vám zavolá nově zvolený prezident, nebo se za ním třeba vypravíte, případně budete nějak ten kontakt iniciovat sám? Děkuju. Tak já považuji za logické, že prezident republiky vlastně by měl jasně definovat, jestli chce mluvit s opozicí nebo ne. Pardon, omlouvám se, ta otázka na předsednictvo. Půjdete tam s tím, že chcete zůstat i nadále poslancem? Pane Řezničku, potom zase předved té debatě, já se divím vůbec, že na mě mluvíte teda. Já vám děkuju za odpověď. Tak děkujeme. Přeju vám hodně zdraví a přeju všem občanům, aby se jim dařilo. Jsem tady pro vás a moc si toho vážím, že jste mě podpořili. Děkujeme a hnutí ANO jede dál. No a my jsme opět tady ve foru. Karlín tedy ve Dámy a pánové, právě jsme viděli fňu projev a my jsme se tady bavili, doufám, že jsme se bavili taky. Mám k tomu nějaké poznámky, jsem se tady udělal, jako jich docela málo a jsou všechny docela vtipné, takže bych to tady s váma probral. To bylo strašně fňu. Hele, já myslím, že to byla taková pěkná připomínka, kdyby náhodou jako někdo nebyl dostatečně šťastný z těch, jako z výsledku těch voleb, tak pusťte si to. Já bych tě, Richarde, poprosil, jestli bys mi nal Jamesna, dáš to taky? Já si tam taky Jamesna. Jako, my jdeme chlastat, dáme pánové. Ano, my jdeme oslavovat. S dovolením, jo, my jdeme chlastat. A můžete s náma. A já tady jenom mám takové jako vtipné věci, jakože jak se jmenuje ten Juchelka, jak se jmenuje Aleš, jo, těch Juchelků je, ty vole chudák, ty ho znáš, ne, pana Juchelku, Richarde? A... No. Mně je toho Juchelky fakt líto, jestli je někdo v hnutí ANO, koho je mi líto, tak je to Juchelka, protože on už naposledy, když měl, to bylo, myslím, že po minulých volbách, jak tam všem různě jako děkoval a podobně, tak on byl Juchelka jediný, na koho zapomněl. A dneska jo, ukázal, no, že vlastně neví, jak se jmenuje. Že je mu to úplně jedno. Počkejte, toto bychom mohli pustit. Co? Aha. To není standardní, ne? Jakože přijde prezidentka z jiného státu. Pán zvolený prezident, milí priatelia, hurá. Myslím, že na svete nie sú dva národy, ktoré sú si tak blízke ako Česi a Slováci. A práve táto ľudská blízkosť... Práve táto ľudská... Čaputová tryskáč smer práve. Ďakujem. Práve táto ľudská blízkosť je vlastne dôvodom, prečo sa spolu tešíme pri každej veľkej chvíli. A voľba prezidenta, voľba hlavy štátu nesporne takouto veľkou chvíľou je. Ja osobne sa mimoriadne teším z toho, že v našom regióne a v Európe pribudne hlava štátu, ktorá si ctí demokratické hodnoty a ktorej sila pramení v pokoji. Vážený pán novozvolený prezident, vaše víťazstvo je zároveň víťazstvom nádeje. Nádeje o tom, že slušnosť a pravdovravnosť nie je slabosťou, ale je silou, ktorá môže viesť víťazstvu, a to dokonca aj v politike. Zároveň prajem celej Českej republike, aby sa dnes nikto necítil ako porazený, aby ten dnešok ste brali ako nový začiatok a ako príležitosť pre spoluprácu. Ešte raz blahoželám novozvolenému pánovi prezidentovi, blahoželám celej Českej republike a veľmi sa teším na spoluprácu.
Budu si všechny fanouky, budeme něco jako No tak to je jako asi nejrychlejší státní návštěva, co jsme viděli ever. To není úplně standardní, ne, že přijede prezident z jiné země na volební meeting jako. No, to asi není standardní. Zároveň si říkám, že je to od rozdělení republiky první takovej moment, jako kdy i politicky, víš, jako. No jasně. Zdržující. No, dobrý. Okej. Okay. No, nádhera, jakože, nádhera. Takže pěkný. Já jsem si tady dal nějaký další poznámky. No, my jsme skončili u Juchelky, ty znáš pana Juchelku? Já znám pana Juchelku. Neznám ho osobně nějak jako nablízko, ale vím o něm víc a tím, že pan Juchelka je jako z církevních řád, tak o něm jako víme trošku, ale vlastně je mi ho líto. Já vím, že mu pan Babiš hodně v životě pomohl finančně, v době, kdy to pro ně bylo hodně těžký, kdy mu prostě umíral člen rodiny a že to jako vlastně, já vím, že Aleš si ho vlastně jako vždycky dlouhodobě vážil za tohleto, ale bylo to v době, než šel do politiky ten Andrej. Mm. Jo? A ono jako tohleto prostě nějak jako asi spojí, propojí a Aleš je prostě teďka jako s ním. No, tak to prostě tak je. No ale tak mohl bys pamatovat aspoň jeho jméno, ty vole. Je to jako Aleš Juchelka, že... prosím vás všichni, no. Kdo neznáte Meduzu, pane Andrej Babiši, jako pokud je vám méně než 30, tak jakoby no, asi neznáte Meduzu, asi neznáte, ale no. Mně to přijde takový jako signifikantní, že to ukazuje, jakým způsobem Andrej přistupuje k lidem. Je to škoda, je to smutný. No. Je to smutný. No. Děkuju za příspěvek, Krupicová kaše píše, mohu dojet a olíznout ti prso. Ke komu mluvíš? Ke komu mluvíš? Alžbětě nebo ke mně? Zdeněk, mě ne, prosím. Zdeněk Palkovská píše, gratuluji, Vít dostal, píše, to se snad ještě nestalo, už jste to víme, že vítěz je Pavel, děkuju Víte za 50 korun, Jan Peca poslal 50 korun, Saboters Channel poslal 450 ARS, což nevím, co je, ale děkuju, a Písestův poslal 200 korun v superchatu, myslel jsem, že to bude těsnější, to my všichni teda, Můj odhad jako absolutně mimo, opět, jako. To je dobře. Tak aspoň víme, že dobře. Jak to máš, jo. A Relax Sound spíše, co myslíš, že se stane s Babišovou jezulátkem po skončení voleb? Já myslím, že už je v koši. Já tak myslím, že to už, že jezulátko konec, jak... křesťanské epizody Andreje Babiše. Krátké, ale intenzivní. Krátké, ale intenzivní a úplně pomatené. Aladine, děkuju za 20. Sororo, děkuju za 49 korun a za pochvalu. Tak, to bychom měli, snad jsem tady na nikoho nezapomněl. Jsou tady nějaký superčety další, to Alexandra jsem čet. Tak, a ještě musím poděkovat určitě... Dominikovi V, který poslal 100 a píše, třeba Babiše Česká televize trolí, jinak zdravím Richarda. Radek poslal 100 korun a píše gesto Viktory, jako vítězství. Radku, zdravíme i tebe. No a Humlátor poslal 100 a píše, výsledek je super, ale knihy je škoda. Chtěl jsem navrhnout, aby byla trochu erotická a my bychom se tak dočkali roky slibované pornopovídky. Jaké knihy? No ty od Františka Kotlety. Jo, to je škoda. Nebudeš hlavní postavou v žádném pokračování spadu. Ale mohl by z tebe udělat třeba aspoň vedlejší postavu, třeba v pokračování příliš dlouhé swingers party. Ne, já chci pokračování spadu, kde se objeví standa. A musíme určitě zavolat Leošovi a musíme určitě ukázat, já se svlíknu. Jako musím se svlíknout. To musíš. Není jiná možnost, než že se svlíknu, takže to jako to se stane. A já jenom tady takhle něco nastavím. Schválně, jestli je to nastavené správně, výborně. Všechno funguje. No, tak dámy a pánové, 58,31%, 41,68% má Andrej Babiš. Ta neuronová síť to předpověděla nebezpečně přesně teda. Já jsem si to tady někde zapsal. Ta neuronovka říkala, dámy a pánové, že bude mít Petr Pavel 58,41%. To je neuvěřitelné. A on má 58,31%. A neuronovka říkala, a to bylo v 10% sečtených, tak neuronovka říkala, že Babiš bude mít 41,59% a on má 41,68%.
to je neuvěřitelný. Jak, je jak trošku strašidelný. No. Je to strašidelný, trošku to teda kazí napětí. jako, to jo, no. Já jako moderátor jsem měl trošku problém to napětí držet, protože jakoby po 30 minutách bylo jasno. Jo. Vlastně ono bylo jasno už po prvních okrscích. Jako. Bylo? My se k tomu pak asi dostaneme ještě, jako vlastně, co se tam stalo. No, spoustu věcí, co jsme nestihli. Spoustu věcí, co jsme nestihli, no, ale jako bylo jasno vlastně po pár minutách. Jako, jo, okamžitě, jak byly první okrsky, tak to bylo jasný. Tak jsem si řekla, myslím si, že můžeme propustit volební komise a nechat sčítání nechat sčítání umělé inteligence. Souhlasím. Pavel Unger poslal 500 v superčitu. Pavle, zdravím tě a děkuju moc. Tak připijím na lepší časy, Stando. Pozveš si pana prezidenta. Pavel, pojďme si těknout s Pavlem na lepší časy. Hele, máme OK vládu, máme dobrýho prezidenta. Mm-hmm. Já myslím, že by to teď nemuseli posrat, ne? Ještě 2 roky na to mají. Ještě 2 roky. Trošku musí zamakat, no. Trošku musí zamakat, ale já myslím, že to by mohlo být fajn. Pavle, děkuju, no. Stando, chat nevěří, že máš holku. Já jsem ve skutečnosti hologram. Ve skutečnosti, přesně tak. Já třeba... Tady není, vidíte? Nevěřím, že Andrej Babiš má manželku, jo, ale jako taky to nespochybnuju. Alžběta Kozy, ne. Já budu ukazovat Kozy, ne Alžběta. A jaký je tvůj posilka progres před svíkáním pro Leoše? To bohužel uvidíte. To uvidíte. Ty vole. Anketa, jak moc má Standa chlupatou hruď? Já koukám, že tady vlastně už se čeká jenom na jednu jedinou věc na tomhle tom streamu a to je na to, až se svíknu. No. A jinak otázka, jestli uděláme rozhovor s panem prezidentem, no... Máš to slíbený. Mám tak to my slíbený. Si můžeme teoreticky jako potom najít jeho odpověď, že jo? Já si myslím, že to najdu a že to může, že to pustíme, ne? Pustíme, no, že to bude v timestampech určitě napsané. Určitě. Tak já to najdu. Poprosím vás, Oňa, poprosím vás, jestli byste něco říkali říkal, zatím, no. Dobře, já si pamatuju, co Petr Pavel jako odpověděl na tuto otázku. Nevím, jestli to mám úplně jakoby zaspoilerovat, asi nevím, jestli to chcete poslechnout od něj a ne ode mě. To chceme pustit. Vy si to chcete pustit. Dobře. Tak, protože když už máme tu multimediální show, tak jako by bylo dobrý jasně. To jako najít, jo. Jasně, no jinak jako k té Standově přípravě na dnešní slíkačku, tak já musím teda naznačit, já nebudu jako úplně specifická. A můžeš naznačovat? Ale musím jako naznačit, že existují různé jako odvodňovací procedury. Který jsem nedělal. Který si pak můžeme spolu rozebrat. Tak, jdeme se podívat na talk, na Petra Pavla, tady do záznamu, a mělo by to být 1.29.10. Člověk nemusí jenom umřít. To odpovídal. Party trick. Já myslím, že je. Já když říkám, proč ne, tak říkám, šance jsou natolik vyrovnané, že v tuto chvíli si asi nikdo netroufne tvrdit, kdo bude mít největší předpoklady být ve druhém kole. Mm-hmm. Ale vy preference nemáte svůj osobní. Já musím říct, že bych na jednu stranu bych byl radši, aby to byla Danuše Nerudová, protože bych očekával, že... Unfortunately ne, no. Tady ne. Poslední otázka je, jestli pokud byste byl zvolen, no, tak přijdete do Standa Show na rozhovor zase. No proč ne? No výborně. To není jasná odpověď. Já myslím, že je. Já když říkám proč ne, tak říkám ano, když to tak dopadne, tak jsem připraven přijít. To je otázka od mého produkčního, on se tím šetří práci, víte. Výborně, prosím o tento výstřižek, já bych to poslal do tiskové kanceláře pana prezidenta Pavla a jakmile nastoupí do úřadu, tak bych ho rád pozval do Standa Show. Takže tady to máte, dámy a pánové, zelený na černým, jako, jak se tak ano. Říká. Takže Petr Pavel přijde do Standa Show. Ještě o tom neví, chudák. Ještě o tom neví, ale má to slíbené. Tak, já vidím, že tady všichni, jakoby všichni prostě chcou tu slíkačku, že jo, kde ty cecky jako dostojí slibu svého. Dobrý, dámy a pánové, slíkačka bude pochopitelně, bude vlastně za chviličku, bude prakticky hned. Nicméně nemyslete si pochopitelně, že slíkačka bude zadarmo. A stejně, to je jako my nejsem, já znám jako svoji cenu. Takže stejně jako při minulém streamu, tak co my uděláme, tak to je to, že se dámy a pánové, počkejte...
Já to tady mám někde, jo, takhle. Dámy a pánové, my se teďka přesuneme na naší televizi Talk TV. Pokud jste předplatitelé, tak můžete jít na talktv.cz a hned se prokliknout na nový stream, který už je tam založený. Pokud nejste předplatitelé, tak vám doporučuji, abyste šli na www.talktv.cz. Je to velice jednoduché, je to takový lens web, kde můžete tady zadat, napsat svůj e-mail, přihlásit se a můžete pokračovat v koukání. Kromě toho, že já ukážu prsa, což musím udělat, zavoláme Leošovi, jestli ta sázka platí, tak chceme dál rozebírat to, co se stalo na volbách. Já bych sem vám chtěl určitě říct, mám tady zapsáno, o čem bych sem chtěl mluvit, a určitě bych sem chtěl rozebrat celou jako Romové a celý tohle, to je docela zajímavá story. Chtěl bych se vrátit ke Kalouskovi, protože ten vlastně, ať si to neuvědomujeme, tak hodně zamíchal volbama, a chci taky zmínit budoucnost SPD, která je hodně nejistá po dnešních volbách, jako je tam spousta konsekvencí. O čem by si chtěla mluvit? Já bych ráda ještě trošku rozebrala to, co tyhle volby vlastně znamenají pro naši společnost jako takovou a o čem vlastně vypovídají. Protože myslím si, že to je docela jako zajímavý rozměr, protože ukázali spoustu věcí, jak ten průběh, tak ten výsledek, a myslím, že je zajímavý jako si to říct. Ty máš něco, Richarde, o čem bys chtěl mluvit? Já bych ještě určitě chtěl mluvit o konci Andreje Babiše. O konci Andreje Babiše. Dámy a pánové, no tak vidíte, my tady budeme popíjet. James má ještě tak jako, myslím, hoďku dvě minimálně, určitě, tak si tady budeme povídat s našima předplatitelama. Já u toho ukážu kozy, lidi jsou na straně, že nevidí kozy zadarmo, ale co jste čekali, jakože ty vole, jakože co jste čekali, že budu ukazovat kozy zadarmo, jako v žádném případě. Jakoby OnlyFans nemám, ale máme internetovou televizi TalkTV.cz. A kde se můžete připojit, takže můžete tam teďka jít. www.talktv.cz, odkaz máte v popisku videa, případně se můžete to normálně napsat do prohlížeče, a je to velice jednoduché, jak se tam připojit, máte ještě hromadu času. Než se přepojíme, jen asi podívám, jestli už na tom novém streamu, no koukám, že už tam nabíhají naši diváci, už tam nabíhají předplatitelé, na VIP streamu no, už v tuhle chvíli prostě je 202 diváků, bude to trošku komornější takový, vy co to znáte, tak to znáte, vy co to neznáte, tak možná, že je pravý čas si naše předplatné koupit a snad se našimi podporovateli, protože jako jaká jiná příležitost, než s náma společně oslavovat nového prezidenta, taková příležitost to ještě nenaskytne, a můžete vlastně říct, že jste s námi od té doby, co je generál Pavel prezidentem. Jedinečná příležitost stát se v krásný datum naším předplatitelem. Tak jo, aby lidi, než tohle všechno si vyklikají a tak dále, já nechci, aby o nic přišli, je mi jasný, že spousta z lidí teďka si to teprve kliká do prohlížeče, aby se zaregistrovali, ono to trvá minutku, dvě ta registrace, tak aby jsme je hned nevypli, tak by jsem chtěl říct, jak moc se těšíš na moje prsa, Alžběto? Já už jsem je dlouho neviděla, takže jsem zvědavá, co se od posledně změnilo. A těším se velice. Že velice, Richarde? Já jsem je teda nikdy neviděl, ale tak znám tvoji přípravu zase. No, dámy a pánové, já vám řeknu, ještě než to tady vypneme na YouTube, chodil jsem do posilovny. No tak, to můžu říct, ne? A je otázka, co jsi tam dělal, ale v té posilovně. No, většinou jsem... Fotil se na bírilu. Většinou se fotil na bírilu. Na bírilu, okej. Okay. Jo, okej, okay, 5 minut hledám peněženku. Kámo, tak si pospěš. Dámy a pánové, my se tady s váma na YouTube loučíme. Já vám moc děkuju za sledování. Pokračujte prosím na talktv.cz, kde my pokračujeme s váma. A budu se na vás těšit, vy co nepokračujete s náma na TalkTV, tak se na vás budu těšit v pondělí a ve středu. Ve středu Světlana Vitovská livestream, doražte. V pondělí máme taky super hosta, to nemůžu ještě prozrazovat, kdo to je. Je to velký tajem a je to extrémně zajímavý, zvláště pokud máte rádi, řekněme, krimi tematiku. Přesně tak. By se dalo říct. Jo. A pozor, ten stream bude začínat dřív. Bude začínat v 7. Takže my jdem chlastat a já se jdu svlíkat a jdeme ještě debatovat, jdeme rozebírat. Takže dámy a pánové, na YouTube se s váma loučím a těším se na vás na Talk TV, kam můžete teďka přejít. My už tam vlastně jako jsme. Zase už jsme tady. Tak jo, mějte se a na zdraví, dámy a pánové. No, tak. A teďka ta svlíkačka, jo? Takže my už jsme teďka za pivolem, jo? Jako kdyby. Takže mám dát tu svlíkačku, normálně se mám prostě... A jak to uděláme? Mám normálně si jako stoupnout, počkej, a sundat si tričko? Počkej, na